Krásný. Dobrý večer, přátelé. Je tady neděle, 21. hodina a jak už bývá dobrým zvykem na tomto kanále, sedí e, jako host. Řekl bych zajímavá osobnost. Doufám, že ani dnes tomu nebude jinak, protože se mnou sedí ve studiu pan Jiří Kajínek. Dobrý večer. Dobrý večer. Pane Kainko, já to vezmu trošku ze široka, ten úvod, vy to vydržíte ne. No už jsem zvyklý čekat. Už jste zvyklý to, čekat. To, to to je pravda. Já jsem v okamžiku, kdy jsem psal knížku do životí, jezdil jsem za váma do výkonu trestu, tak jsem dlouze přemýšlel, tak jak jsem se o to zajímal, a vyptával se lidi, jak to s tím Kainkem je, jestli mu mám věřit aspoň trošku, nebo nevěřit. Vraždil, nevraždil, ten případ byl složitý. Ale vždycky jsem nakonec si řekl, že rozhodl pravomocně soud. A že jste byl odsouzený za dvojnásobnou vraždu, a že potřeba tomu že potřeba to respektovat. Potom šly roky, dělal jsem knížku, jak se vraždí v Čechách, což byli jiní odsouzení už tam nebyli na doživotí. A v okamžiku, kdy jsme před dvěma lety založili tuto televizi, jak jsem si říkal mnohokrát, teda XTV, jak to vlastně, jaké hosty sem budeme zvát, jestli třeba taky někdy Jiřího Kajinka, když se odstne na svobodě. A znovu jsem se v myšlenkách vrátil k tomu vašemu případu. Vydržte to, neusněte, já, ten úvod je důležitý. V Tenkrát jsem si pořád říkal, soud pravomocně rozhodnul, je to pravomocně odsouzený vrah, jednou třeba bude umilostněný, jednou bude podmínečně propuštěný, nebo taky ne. No jenže potom jsme tady natáčeli v XTV, nebo s kolegy v XTV, reportáž o jisté soudkyni ze Zlína, z krajského soudu ve Zlíně, paní Šperlichové. A já jsem až tam pochopil, že v té justici jsou ještě opravdu jako brutální lidi. A já jsem si tisíckrát potom sám pro sebe říkal, když jsme natočili tu reportáž, jak to je vlastně s tím kajínkem, protože ta, tato dáma, ta konkrétní soudky, odsoudila lidi na vysoké tresty. Ale od pasu, já jsem se tam měl podívat na několik stání. Ona třeba říkala advokátům, toto mě nezajímá, toto mě nezajímá. Jděte s tím vůbec. Pak jsme získali nějakou nahrávku, je to na XTV, kde ona mluví, ta soudkyně, a říká vlastně, že to jsou všechno blbeci, advokáti, že se líp soudil za komunistů. A já jsem až tenkrát pochopil, že to vlastně s tím vaším případem může být i tak, že máte pravdu. Do dneška to nevím. Já být prezidentem republiky, ať to mám za sebou, já bych vám milost nedal, ale naštěstí nejsem tedy pro vás protože si myslím, že by vám víc slušelo vlastně ten, ta obnová procesu a kdyby se prokázalo, jaká je pravda. A tak se vás jako na úvod ptám, jak jste s tím daleko? To byl dlouhý úvod, že? <laughs> úvod dlouhý. Pravda je, že jsem rád, že nejste zatím prezidentem, to by mě teda mrzelo. A zase, kdybyste byl prezidentem, tak byste třeba zařídil to, aby byl nový proces, což byste stejně nedokázal normální cestou. Takže dobře, že nejste prezidentem, teda, to je fakt. No a jak jsme s tím daleko? Pracujeme na tom, ale je to na dlouhé lokte, jak se česky hezky říká. A samozřejmě uděláme maximum, naprosto maximum pro to, aby došlo k obnově řízení. Ale teď se sám v tom dlouhém úvodu zmínil, jak to s justicí funguje. A... K mému překvapení, pane tak, já ano. jsem tomu soudnímu systému věřil, až vede. jsem to ano. viděl na vlastní oči, ano. a to se vůbec vás a jiných životních, ale je to něco neuvěřitelné, já jsem tam proseděl několik těch stání soudkyně, a... takhle si sypala prášky pořád. Jo, jo, víte, to, je, to funguje tak, že... Většina lidí, kteří kritizují to, když si někdo dovolí říct, že tady by mohlo být nějaké, něco takového jako, jako nespravedlivý rozsudek, tak takový ti lidi, co křičí, prostě justice rozhodla, tak to být musí. Tak těmto lidem fakt nepřeju, aby se dostali jednou do té mašinérie, kde tam budou sedět na té lavici obžalovaných a nebudou se moc zbránit. Sice každý říká, můžete se bránit, jak chcete, ale vy se nemůžete bránit vůbec. A to, co se tam odehrává, já neříkám samozřejmě, že vždycky, jo. samozřejmě, že budeme si přát, aby většina těch procesů byla spravedlivá, aby většina těch jednání byla v pořádku. Ale víme, že strašně moc těch jednání probíhá naprosto neuvěřitelným způsobem, kdy vidíte, že tam ti přísedící pospávají, vůbec se to nezajímá, co se tam děje. Kdy víte, že, víte, že jo, v našem případě přece je taky jasný, byl nahrávka, nahrávka, kdy soudce přímo přesvědčuje, přímo přesvědčuje přísedící, jak mají rozhodnout. Oni podle práva mají stejný hlas jako ten předseda Senátu. A on jim vysvětluje, proč mají rozhodnout tak, jak chce on, protože přece všichni ty svědci, a je to Verbeš a všichni ti advokáti a tak dál a tak dál. Takže to, co jste zažil vy, tak většina lidí, která pak se dostane do soudní síně a vidí, co se tam odehrává, tak je z toho v šoku. A ti lidé, kteří právě obhajují celý ten systém, který říkají, prostě jednou soud rozhodl a tak to být musí, no tak co potom s těma, co jsou fakt nevinní? Co s nima? Když se znova vrátíme jenom k tomu, nemusím být obyvatel Ameriky, jestliže američani opravdu mluví o tom, že ve Spojených státech je až 5% nespravedlivě odsouzených lidí, No takže když u nás přistoupíme na tuto její hru, že teda 5%, a my řekneme, naši souci jsou lepší, jsou kvalitnější, demokracii máme díl než v Americe, proč my jsme nejlepší, a přiznáme jedno jediné procento nespravedlivě odsouzených, tak je to to, co já s velikou chutí opakuju. Budeme zaokrouhlovat 20 tisíc vězňů v České republice, 1%, to všichni umíme počítat, 20 lidí je málo, takže 200 je 1%. 200 odsouzených je nevinných. Věznice v Karvině má kapacitu, řekněme, 180 až 200 lidí. Je to celá věznice v Karviné, která je plná nevinných lidí. A když tohle to řeknete, tak na vás každý kouká a tváří se, že to není přece možný. No ale přece si nebudeme vykládat to, že souci jsou naprosto neomilní, že celý systém toho našeho způsobu, osuzování lidí je neomylný. No, každý dělá zmetky. A to se nebavíme o tom, když ne to nakonec umyslný. Že? O tom se už vůbec nebavíme. To už je úplná tragédie. A to se tady prostě odehrává. Jasný je, že když vezmeme, kolik případů se ročně odsoudí, a že z toho teda je to mizivé procento nespravedlnosti, a každý řekne, no nějaká chyba to je. Ale nepřál bych právě tady těm křiklounům, který křičí, soud rozhodl, musí to tak být, aby se dostali právě do toho procentíka, kdy budou oni ti nespravedlivě odsouzení a jak by křičeli potom. Víte, to už je pak pozdě. A pak budou se těch se dovolávat. Vzpomeňte si na pana Ráta. Pán Rád, když seděl v poslanecké lavici a přišel k tomu pultíku, tak tam římal, jak je třeba trestat defraudanty, podvodníky, uplatkáře. Římal tam, často jsem ho slyšel, viděl. Když potom sám se dostal do vazby, tak křičel nejvíc, jaká to je tortura. Přímo říkal tortura, to není vězení, že A když si to zažil a zjistil, o čem to je, tak mohl o tom mluvit. A strašně moc lidí, kteří strašně rádi kritizují a napadají a, a, opravdu říkají hlouposti, tak ti nevědí, o čem mluví. Vůbec nevědí, o čem mluví. Takže to, co jste zažil vy tady s touto soudkyní Šperlichovou, tak se vám nedivím, že jste z toho zhrozený a že jste z toho fakt fascinovaný, protože to je hrůza. Já jsem z toho opravdu byl vyděšený a tak jsem si jako už potom uvědomil, že to vlastně může být všechno jinak a teď mě to jako přesvědčilo, že člověk má zůstat uprostřed. Nicméně, tady je potřeba říct, že jsem teď zaregistroval v minulém týdnu, že na paní Šperlichovou byla dána kárná žaloba, a už, takže aspoň něco, aspoň něco. A to, že se ten celý případ spustil tady na XTV, z toho mám radost, ale na tu reportáž se podívejte, najdete ji tam, je to hrůza, hrůz, hrůza, hrůz. A říkal jsem si, a to jsem tam neseděl na lavici, obžalovaný. Jak lidi, kteří sedí před soudem, snáší bezmoc. A teď je úplně jedno, jak, se se odehrály případy, ale ta bezmoc. Já, mám, já jsem ten typ, který že bezmoc nejde, tak mám pocit, že to musím zdát. Jak to máte vy? Vy, když jste v bezmoci, tak ještě zaberete? Ono to je, samozřejmě tohle to je složitý. Nespravedlnost, každý se, se nějakou nespravedlností v životě setkal. Každý. A je jedno, jestli to je tím, že ho někdo nespravedlivě obvinil, že rozbil okno a byl to jeho bratr nebo jeho kamarád, a nebo jestli dostane rok vězení, a nebo deset, a nebo do životí. Prostě nespravedlnost je hrozná věc. Ale jako bezmocnost, to jsme už zase někde o level víš, jo? ta bezmocnost, když najednou si myslíte, že se nedá vůbec nic dělat, no tak jako já se na to dívám tak, že je potřeba se prostě nevzdávat. Že? Za každou cenu by měl člověk bojovat. A i když to vypadá, že není vůbec žádná naděje, tak dokud jsme e, živí a relativně zdraví na to, aby jsme mohli bojovat, tak bychom prostě bojovat měli. Já jsem do vězení dostával obrovské množství dopisů, kdy mi lidi, kteří umírali, kteří měli opravdu jako vážné zdravotní problémy a, a, kteří roky nebyli venku, tak mi psali takový, jako když vidím vás bojovat, tak jsem se ještě zmohl na to, že jsem vyšel před dům, abych se ještě jednou nadechnul čerstvého vzduchu, než umřu. Jo, a, takový, a takových dopisů jsem psal obrovský množství a tam jako víte, jsem cítil jako to dobrý na tom to, že, že ty lidi neřešili to, jestli já jsem vinej nebo nevinej, ale viděli to, že prostě bojuju proti nespravedlnosti a říkali, když ten kájínek tam v tom vězení je schopný bojovat, tak já tady doma budu bojovat s tou mrchou, rakovinou. Jo? A tak takovýhle dopisy mi psali prostě, bylo to úžasné. A taky za tu dobu strašně zemřelo, strašně moc lidí, kteří mi ty dopisy psali, bylo takový smutný, ale eh, z mého pohledu zásadně se nevzdávat, že jo? Vzdát se, to je to nejjednodušší. Ne? Je tady spousta dotazů a z... pojďme na ně, ať stíhneme aspoň některé za tu dobu. E, tady se někdo ptá, rád bych se pana Kajinka zeptal, jak se původně vyrovnával s myšlenkou, že již nikdy nemusí se ocitnout na svobodě. E, jak to vstřebával? Musím říct, že já jsem Tomu nikdy nevěřil, že to může dopadnout tak, že z toho vězení nevídu. Kdy Kdybych... byl připravený, že tam zemřete? Ne, no teď to říkám, jako, nikdy jsem se nesmířil s tím, že bych tam teď neodešel. Já jsem prostě. Jo, takhle. Tak rozumí, jsi jsem, jsi... Já jsem se nikdy nesmířil s tím, že. Ne, rozumíme si. No dobře, no. A ty zdi jsou takhle široké. Zdi mě nezajímají vůbec. Jako. Já jsem tam byl s tím, že když bude potřeba, tak z toho vězení můžu utíct, když si vzpomenu. Já vím, že to zní jako docela jako namyšleně, ale pravda je taková, že prostě utéct se dá z každého vězení. A navíc je to o tom, že. Já když jsem do toho vězení přišel s tím, že dostávám do životí, tak první, co bylo, tak mi tenkrát ten ředitel, který dneska teda už vlastně nežije, ředitel té věznice mi řekl, já jsem si prostudoval váš materiál, mám takovou zkušenost, že mohu s naprostým svědomím, čistým říct, vy jste nevinný člověk. A říká, o to víc vás budu hlídat. A o to víc mě šikanoval, o to víc mě buzeroval, o to víc. Já jsem měl prostě podmínky ještě horší než ty do životní vězni. To byl, to byl říká, ředitel Kohoutek. To byl ředitel Kohoutek, ano. A ten spáchal sebevraždu. Ten skočil pak z okna z věznice. Ale mě někdo říkal, že skočil nějak po vašem útěku. Ano, skočil po mém útěku a, a tak jeho zástupce, když jsem tam pak se zvrátila ten mírov, tak mu říká, pane Kaňku, já vám nikdy neodpustím, že kvůli vám můj přítel, kamarád skočil z okna. A já jsem mu říkal, no tak nejdřív bychom si to měli vyjasnit. Jako první věc je, kde jste byl vy jeho nejlepší kamarád, přítel, proč jste ho nepodpořil? když se tady byl jeho šéf, zástupce, vlastně šéfa věznice. A je to celé o tom, že on neskočil samozřejmě kvůli k tomu, že Kájnek utekl. Je to o tom, že byl ředitel věznice, jako ředitel věznice si sehnal přítelkyni, která s ním teda žila nějakou dobu, když najednou ředitelem věznice nebyl, protože potom utěku ho teda degradovali o, o níž, tak přítelkyně se s ním rozešla, ať to bylo z jakýhokoliv důvodu, a další věc byla, že pak ho degradovali zase kousek a zase kousek a nakonec ho opravdu to bylo od, od nich zprostý tak ho strčili, vložili někam na chodbu, neměl ani kancelář. No a on to prostě psychicky nevydržel. Nutno říct, že to byl psycholog, byl to člověk, který teda by se s takovýmhle situace měl vyrovnávat. A já jenom takovou připomínám takovou věc, že tenkrát jsem mu to říkal, říkal jsem, víte, pane řediteli, vy jste, vy jste psycholog a vy byste měl tu situaci, jaká tady je, jako dobře vnímat. Takže vy jste přesvědčené, že já jsem nevinný, přesto mě tady šikanujete a buzerujete víc než skutečný vrahy. A on mi říká, no to víte, bližší košile než kabát, jako u vás je to nebezpečí, že vy jste schopný z této věznice utíct, ale my uděláme to tak, že neutečete. Zmírova se prostě neutíká. Já jsem mu říkal, ale já až budu chtít, tak prostě uteču i zmírova, vy tomu nezabráníte. A přesto mě tady jdu na vycházku a držíte mě v řetězech a ty ostatní ne a tak dál. A prostě jsem mu říkal, říkám, jsem zvědavý, jak vy se vyrovnáte ze situací, jako je moje. Věřím tomu, že by se to nezvládnul. A on ani nešel do vězení, jenom ho připravili prostě o místo, jenom se s ním rozešla přítelkyně a on pak vyskočil z okna. A jestli to někdo vnímá tak, že kvůli mě, no já bojuju za to, že jsem nespravedlivě odsouzený. Nemůžu se dívat na to, že uteču z vězení a kvůli tomu pak někdo vyskočí z okna. No to on se s tím má dokázat vyrovnat. A jestliže pro něj to místečko ředitele má takovou hodnotu, že on potom vyskočí z okna, no tak to je hodně smutný. Tak přátelé, vy, co nás sledujete, poprosím vás možná o jednu věc, vzhledem tom k tomu, že je... Neděle večera máme tady hosta. Pokud vlastníte nějaké sociální sítě, budeme rádi, když toto živé vysílání tam v této chvíli nazdílíte, aby se o nás vědělo, když už si s tím tady dáváme takovou práci, že jo, pane Kajinku. Ještě mi vysvětlete jednu věc. Vy jste říkal v několika rozhovorech, že při vašem útěku z Mírova, že to bylo vlastně kvůli tomu, abyste upozornil na ten případ, chtěl jste vyhledat toho pokoše ano. a promluvit si s ním. Ano. Ale nikde jste neřekl, co by bylo potom. Vy byste se býval potom vrátil do věznice? No, víte, v momentě, v momentě kdyby já bych utekl z vězení, promluvil bych s panem Pokošem, pan Pokoš by řekl pravdu, justice by nařídila nový proces a v momentě, kdyby nařídila nový proces, no tak já bych se mohl vrátit do vězení a říct, tak teď mě tady sujte za to, že jsem si dovolil utíct z vězení. Takže byste se vrátil do vězení? No, já bych se do toho vězení nevracel, že? Abych počkal, ne. až by, počkal bych, až by ten soud proběhl. Takže a, někde na útěku. Až by, byste, já bych čekal samozřejmě mimo mimo vězení, mimo Českou republiku. V ten moment už bych tady nemusel čekat na to, že tak bych čekal mimo Českou republiku. A počkal bych, jak dopadne obnova řízení. A jestliže by byla obnova řízení, tak bych samozřejmě k tomu soudu jako chtěl asi přijít. A pak by se uvidělo, co by se stalo dál. Že? Takže vy jste neměl tu vizi, že si promluvíte s Pokošem a vrátíte se do výkonu, ne, abych ne, tomu úplně rozuměl. Ne, no to, bych, to bych samozřejmě neudělal. Počkal bych, jak bude reagovat justice. Na nějaký důkaz, který teda Vojtěch pokož by řekl a který bych si myslel, že teda bude o změně rozsudku a potom bych podle toho zase pokračoval dál. Vy jste věděl, že ti Jandové byli vyděrači? Hmm, já jsem ty lidi neznal vůbec v té době. Jako vy jste předtím vůbec neviděl? Ne, já jsem je v životě neviděl. To je totiž to takový úsměvný, mnoho lidí si myslí, že jsem nějaké. já jsem v Plzni nikdy nebyl, já jsem byl v Plzni akorát ve vězení na borech. A to je všechno, jinak jsem Plzeň neznal. A tyhle ty lidi jsem neznal. Jediný, co je možný, a to mi říkají lidi, kteří znají právě tu problematiku, oni říkají, víš, je to strašně, strašně zvláštní, ty, když jsi byl v Plzni na borech, tak na těch borech byly i oba pokošové a ty pokošové tě museli znát. Oni, protože já jsem v té době na borech dělal cáchaře, to znamená člověka, který pro 1200 lidí jsem dělal vejplaty a dělal jsem, prostě počítal jsem příplatky za odpolední, za noční a za svátky 100% a tak dál, takzvaný centrální výkazy a to, takže to jsem tam dělal celou tu dobu, co jsem tam byl. A tím pádem já jsem přeze šli všechny kartotéky, všechno jsem ty lidi viděl, ale, ale fyzicky jsem je nemusel znát, jo, protože jich tam bylo prostě strašně moc. Ale toho Cáchaře, toho znali de facto všichni. A takže ty lidi, kteří tam v té době seděli, tak oni říkali, víš, jako on tě Vojta Pokoš, Pokoš musel znát, Jula Pokoš tě museli znát, oni tam v té době seděli, jsi tam seděl taky. Takže oni vždycky říkali, proto, proto my jim nemůžeme věřit, protože jestliže oni vykládají, že se setkali s údajným Lebedou, což byl teda Jiří jinek, že se s ním setkali a oni nevěděli celou dobu, že se říká a zjistili to až pět měsíců po tom, co byli postřílený. Jo, protože jo, střílelo se na konci května a až v říjnu najednou Vojta Pokoj řekl, byl to říká jinak, že jo, před co celou dobu nevěděl. Tak oni říkají, my co víme, my jsme v tom vězení tam byli, když tam byl ty a oni tam byli, no tak je to naprosto nelogický celý. Mm -hmm. A v této fázi je vlastně ten nejdůležitější svědek, který by to celý mohl otevřít kdo teda? No, může být jako víc variant, jo. Může být víc variant a já to nechci přímo teda specifikovat, ale může se přihlásit někdo, kdo je střelec, kdo tam zabíjel, že jo. Může se přihlásit někdo, kdo to organizoval. Může se přihlásit někdo, kdo řekne ano, já jsem to vlastně udělal. Může se přihlásit někdo, kdo řekne, my to víme, že to bylo takhle a přinese takový důkazy, který soud bude akceptovat. Samozřejmě může pan Pokoš říct pravdu, že jo? může říct ano, jako bylo to tak a tak, protože, jak znovu opakuju. A myslíte, že jí zná tu pravdu? Musí jí znát, tak ví, kdo na No já vím, ale víte, už je to nějaká doba teď, když jsem ho to... udělal v té televizní reportáži, tak mě přišel trošku jako pravda, ne pomalejší, ale takový jako zvláštní člověk. Tam je zvláštní to, tam je zvláštní to, že když, když, ta vražda proběhla, tak za pár dnů na to, za pár dnů na to, samozřejmě noviny toho byly plný, že bylo to prostě takový, takový trošku na ten dobu, v té době se to nedělo ještě, takže no, si všichni se o to zajímali. A tam bylo to, že maminka těchto těch bratrů Pokošů, ta paní Pokošová, tak, tak ta prostě novinářům přímo řekla ano, byli to policisté. A oni se jí na to ptali, říkali, jak vy to víte. Ona říká, šla jsem za synama do nemocnice, a oni mi to řekli. Protože ten Julián Pokoš, přestože měl prostřelený játra, břicho a měl prostřelenou hlavu, tak on ještě žil. Jo. Samozřejmě to jsou takové ty zázraky přírody. Jo, a on zemřel až druhý nebo třetí den. Dokonce já si to přesně teda nevybavu. Já jsem to tak nesledoval tenkrát, kdy teda můžu se podívat do nějakých materiálů. Ale prostě on ještě nějakou dobu žil. Dokonce mluvil i s těma lékařem a měl říct, mamince, to A ona to řekla těm novinářům, jo, A to platilo pět měsíců, rozumíte to? Od toho května do toho října platilo. A v říjnu najednou Vojtěch Pokoš na jednou říjnu řekl, nebyli to policajti, ale byl to Jiří Jinek. A na podkladě toho řekl, oni mi ukázali prostě nějaké fotky, nějaký videa a já jsem ho tam poznal. Ale u toho nebyli žádní advokáti. Já, když jsem se ptal advokátu, u toho nikdo nebyl. Jo? To prostě policie s Vojtěchem Pokošem, takhle to připravili. A jestli on poznal, teda Jiřího Kaňka, tak možná jo. Ale zase, když se podíváte na svědectví, které tam existují, tak tam existují svědectví, že Vojtěch Pokoš se svým bratrem i s tím Štefanem Jandou, tak oni se s tím panem Lebedou, který potom teda mám být já, tak se s ním setkali a, a svým přítelkyním a svým manželkám ho popisovali. A tam bylo svědectví, kdy tam přišla přítelkyně toho Juliana Pokoša, kde ona říká, ano, já jsem byla u toho, když se o tom bavili a říkali takovej chcípáček, ajzenboňáček, 60 kilo, umaštěný vlasy, jo, a takový, tak ho tam popisovali a ona říká, no prostě to tady není tenhle ten člověk, jo. Tam je zvláštní to, že prostě u toho soudu ti svědci, kteří viděli něco, Viděli údajně pachatele. No tak ti všichni, když přišli do soudní síně, všichni, já to zdůraznuju, jsou strašně takový chytří někteří lidi a novináři a tak, kteří říkají, co ten kajínek vykládá. když tam bylo devět světků a všichni ho identifikovali, tak já bych jako tady rád zdůraznil, že ať tam bylo jakýkoliv množství světků, tak všichni svědci, když přišli do soudní síně a podívali se na mě, řekli, tento není. Všichni. Jenom jediný těch pokož tam přišel. A začal tam omdlívat, sehrál tam skutečně divadlo, kdy se musel přerušit soud, zase ho odvedli a pořád nevěděl, co má říct, nemá říct a nakonec řekl, já ho poznávám. A na tomto svědectví jsem já dostal do životí. A všichni ti svědci, kteří viděli střílení, byli tam nějak blízko, viděli toho člověka, tak všichni v soudní síni řekli, tenhle tento není. Ukázali na mě, řekli, tento není. A soudce řekl, že je zkušený soudce, že všichni ti svěci se pletou a on věří Vojtěchovi Pokošovi, protože přestože to je člověk, který pochází nějakého etnika, který lže, který z 80% mu nevěříme, protože se snaží sám z věci vyvinit, ale části, kde mluví o panu Kájinkovi, mu důvěřujeme, protože to je člověk, který by před svojí matkou nelhal. Tohle je úplně památná věta, kdy v tom rozsudku to prostě tam je přímo. Já když jsem potom kdekoliv mluvil s jakýmikoliv psychiatry a psychologi, třeba ve Valdický věznice, kdy při, psychiatr přišel, říká, já jsem si nastudoval váš spis, pane Kájinku, oni se nám vysmívají, jako to není možný. Přece my všichni, co pracujeme s cikánama celý život, tak my víme, že pro ně lhaní prostě, o slovo cigánit je od čeho? No od toho, že pro ně nevadí jim lhát. A navíc jsou vytrénovaný na to, že obelhat bílého gádžu, to je ještě úspěch. A bílého soudce, to je dvojnásobný úspěch. Takže když někdo řekne, že odůvodňuje to, že věří tomuto člověku, protože by před vlastní matkou nelhal, no tak dávám do životí, no to je pro nás nepochopitelné. A takhle bychom to fakt mohli rozebírat strašně dlouho. Jak to mám spoustu dotazů za sebe, ale pojďme tady skočit na některý... Co se vás lidi ptají tady? Třeba pan Dominik Havlíček se ptá, ve které věznici nejlépe se vaří. to je úžasná otázka, víte? Já jsem kdysi dávno řekl, že nejlépe vaří ve Valdicích. si dávno. A Ivan Jonák mě za to hrozně na mě utočila, a napadal mě, a že, že jak to můžu říct, takovýhle blbosti a tak dále. A prostě můj závěr byl takový, že věznice Valdice byla nejhnusnější a nejodpornější věznice za komunistů strašná, kde skutečně se děli strašné věci, dneska všichni křičí, to není pravda, to není, soudy nás osvobodili, žádnýho bachaře neodsoudil za to, že by tady zabili nějakého politického vězně a tak dále. Takže o tom se nebudeme bavit. Ale pravda je taková, že i za těch komunistů se ve věznici ve Valdicích vařilo prostě úžasně. To přetrvávalo i po 90. roce. Když já jsem přišel do věznice ve Valdicích v roce 94, tak tam vařili opravdu skvěle. Když jsem se tam vrátil po nějakých letech, mě tam přivezli v roce 2000 po tom utěku, tak tam vařili jako špatněji, a když jsem tam přijel ještě o další roky později, někdy v roce, já nevím, 2014 asi tak, byl znamenán dva měsíce, tak se to už nedalo vůbec jíst, to byla tragédie. Mm -hmm. Mírov proti tomu byl mnohem lepší, na Mírove mnohem líp vařili, ale třeba dřív jako dobře vařili, nabitý v příbrami, ale znova opakuju, ať se vaří, kde se vaří, jak vaří, to je úplně jedno, prostě jste zbaveni svobody a kdyby vám tam Každý den dávali pečený prafe, tak jste prostě zbavení svobody. A to jídlo je úplně o ničem. Tak dobrý, tady se někdo ptá, to je zajímavá věc. Jo. Přečtu to tak, jak je to napsáno. Dobrý den, pracuji jako strážní u Vězeňské služby České republiky, asi ta zkrátka. Chci se zeptat, co si pan Kajinek myslí o naší práci a jaké to bylo, když na něj někdo střílel. Ale to není dlouhý. Ať to ježi. není dlouhý. Je to problém. Já když něco vysvětluju, vždycky, když za mnou přišli nějaký lidi z poslanecký sněmovny a chtěli by mě něco slyšet, říkal jsem, kolik máte času. Jo? To je problém. Takže zkusíme to rychle. U vězeňské služby samozřejmě pracují lidi, kteří jsou solidní, slušní. Samozřejmě tam pracuje hromada lidí, kteří by se jinde neuživili, samozřejmě tam pracuje jako Hromada zmetků, kteří by tam být vůbec neměli, jo, agresivní hovada aby tam prostě neměli pracovat jako a tak dále. Ti, co se tam léčí, svoje komplexy, by tam neměli pracovat. Takový tam jsou, a, jo. Samozřejmě. A největší problém je vždycky, když tam přijdou ti opravdu solidní lidi, kvalitní, přijdou tam s cílem změnit to vězeňství, aby bylo, aby bylo fakt jako na úrovni. A ti vždycky většinou odejdou, protože ti nesolidní a ti fakt, co tam pracovat nemají, tak je otrávěj, znechutěj a ti solidní řeknou, víte, pane Kájenku, já už tady pracovat nemůžu, mezi těma lidma se nedá. No a takhle to bychom mohli rozebírat fakt dlouho. Tak jsem teda musím říct, co jsem jezdil po těch věznicích a že jsem se hodně najezdil, tak mě se ke mně se chovali strašně. No, no samozřejmě, no, pane Exabere, samozřejmě. A Samozřejmě. Neřešil od nikoho, ne. že by mě třeba odseknul, nebo řekl, tam nemůžete? Nebo... No ne, no to by nemohli přece, kdyby se to napsal, hnedka zveřejnil, no to přece nemůže udělat. A mě třeba takový ředitel Lang, tak ten vždycky říkal, jako cokoliv bude, tak to řešíme spolu, neříkejte to nikde v novinách. A ředitel Lang, bohužel, jako člověk, který se bije v prsa, říká, já jsem férový chlap. Ten je teď ve Valdicích. Ten je na mírově. Na mírově. to je ředitel mírová, a bohužel, je mi to líto. Já bych strašně rád řekl: ano, ředitel Lang, férový chlap, dobrý, musím ho pochválit. No nemůžu, mě obelhával roky a roky, mi sliboval, co nesplnil. A opravdu se tam děli takové věci, že to je na takových pořadu deset. No dobře, a tak ještě řekněte tu druhou část, jaký to bylo, když po vás někdo střílel. Uh, víte, jsou samozřejmě lidi, kteří tvrdí, není možný, aby Jiří utekl z Mírova, aniž by nebyl domluvený s vězenským personálem. To znamená, jsou lidi, kteří tvrdí, není možný utít z Mírova bez toho, aniž teda s těma bachařema se nedohodnou. To si myslím já. Tak, a to si myslíte hloupost, protože já jsem se skutečně s žádnýma bachařema nedomluvil. Nikdo o tom nevěděl. Jak to, že vás netrefil? No, to je strašně jednoduchý. Protože si vemte, že ten člověk tam sedí roky a roky, tam sedí a kouká, nic se neděje. Pak přijde moment, kdy se začne něco dít. Proto, proč myslíte, že jsem čekal na den, na který jsem čekal? Čekal jsem na den s útěkem, až se změní letní čas na zimní nebo na středoevropský. Protože v ten moment, když já jsem utíkal po 6. hodině, tak už byla tma, to znamená umělé osvětlení. 18.15. utíkal. No a tak, takže když se změní čas jako v říjnu na středoevropský čas. 29. října. Tak a a v ten moment... Já to umím už, líp než vy. No já to tán umím tán, taky, ale, no. v osm, ale, takže to znamená, před 18. hodinou je tma, umělé osvětlení. A teď najednou teda někdo prchá z vězení, kde nikdo neprchá nikdy. Desítky let, že jo, tam nikdo neprchá. No tak, tak ten chlap vyskočí a teď co jde dělat? No tak vytáhne, zvedne útočnou pušku, vzor 58, čemu se říká samopal, jo, zvedne, namíří a začne střílet. A protože je to pro ně taky adrenalin, je to pro něj šok, neví, co se děje, tak on udělal takovou věc, že místo, aby přepnul nadávky a začal na mě střílet dávkama, tak střílel jednotlivýma ranama. A protože to byl myslivec navíc, byl to myslivec, no tak on ještě vystřelil s e, zpětnými plyny, že jo, se mířil vyhodí nábojnice. Na králíka mířil. No, mě. ne, zpětnými plyny se vyhodí nábojnice a ze zásobníku se vám nabije pohybem závěru dopředu druhá nábojnice, jako, která je plná, že jo. Ale on znova, on vzal za ten závěr, vytáhnul tu plnou vyhodil, nasadil další náboj. Takže on na mě stihl vystřelit čtyřikrát. Jo. A myslíte, Takže čtyřikrát na mě vystřelil co vás a střílel na mě no tak, jako... Že... Neviděl věděl věděl jsem stil. ho. Ty lidi neznáte, protože ty jsou děti. Vy jste ve mě v tom vězení a oni sedí na těch špačkárnách, na těch hlídacích věžích a tam se střídají. Dovnitř vlastně vlastně nepřijdou. Vy s nimi nepřijete do kontaktu. Nebo já jsem aspoň nepřišel. Já jsem byl tak izolovaný od všech, že jsem nepřišel. Takže jsem ho nemohl znát, nevěděl jsem, kdo to je. Jestli přišel o práci, já se mu dneska můžu omluvit, ale kdyby byl na mém místě, tak by utíkal, takže to určitě pochopí. A znova říkám, vystřelil na mě čtyřikrát. A když jsem si jel po laně, tak jel po laně dolů, tak na mě vystřelil jednou. Když jsem byl na hradbách, na mě vystřelil po druhý. Ne, když jsem byl mezi hradbama, vystřelil po třetí. Když jsem skočil dolů a už jsem, už jsem skákal přes tu silnici nebo přes tu panelovou cestu, tak na mě vystřelil po čtvrtý. A když jsem byl mezi těma hradbama, to cimbuří, když si představíte, na něj jsem, do něj jsem se vpasoval a on střelil, ta střela prostě byla přímo, tam to jiskřilo, že jo, jak, jak, do toho kamene ta střela letěla. Takže střílel na mě. To, že mě netrefil, samozřejmě je úžasný, ale ne, neměřím tomu, že mě nechtěl střelit, jo. ale pravda třeba je taková, že samozřejmě jsem potkal bachaře, s kterými jsem se o tom bavil a oni mi říkali, víte, já kdybych tam seděl, tak bych střílel do vzduchu, já bych si nevzal na svědomí, že bych vás zabil. Jsou takový bachaři prostě, jo. jsou. Ještě... Ale promiňte, a pak jsou samozřejmě takový, který by vás rádi zastřelili, protože si to chtějí vyzkoušet, to je někoho zabít. Že jo? rozumím. A když jste utíkal z Valdic, tak tam po vás nestříleli? Na ty ne, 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 ve Valdicích na mě nestříleli, protože... To už bylo na ne, celý. Ne, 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 tam to bylo o tom... už jste že... utíkal z Budějovic jednou předtím. Ano, v k nám taky nestříleli, protože než se k tomu dostali, tak už jsem byl venku, že jo. Protože v Budějovicích to často to někdo popisuje, ale v Budějovicích to byl, to byl nádherný útěk. Jo? Ten, ten, by se správně sfilmoval, to byl naprosto úžasný. Protože si představte vycházkový dvůr na střeše. Tam není vycházkový důr jako ve všech vědnicích, kde máte prostě dole, se chodí na dvoře. Na vycház... v Budějovicích to bylo tak, že mě, oni mě vyvedli z celé, vyvedli mě nahoru na střechu a na střeše takhle měli vycházkový kotce, myslím, že čtyři nebo pět za sebou, my, myslím čtyři, ale čtyři, a naproti takhle toho baráku zase čtyři. A nad tím byla vlastně střecha a tam byl prostor, kde obcházel ten bachař takhle dokola za sklený, skleněnýma okrama. A on pořád chodil a koukal do těch koců pod sebou, ať se díval. A když přišel, kouknul se na mě a šel takhle dokola. Takže jsem měl určitý počet vteřin. Nade mnou, nade mnou byla konstrukce ocelová a ta byla potažená pletivem. Takže já jsem musel vyskočit na tu, na tu konstrukci, kam se podle nich nedalo doskočit. Takže já jsem se rozeběhl, vyskočil jsem na tu konstrukci, tam jsem se přitáhl a to pletivo jsem roztrhnul. Že jo? A jak jsem roztrhnul to pletivo, tím jsem se protáhnul tím pletivem, vylez na to pletivo. A když ten bachar byl na té druhé straně, tak já jsem vylez na tu střechu nad něj. A nad ním jsem šel a on vlastně mi tam hledal, já jsem stál nad ním. Že jo? a skočil jsem na jinou střechu a po těch hřebenech jsem přešel na další střechu, na další a tam jsem po hromosvodu sjel dolů a tam byla už jenom, tam byla už jenom vlastně normální, tam byl normální ocelový plot, takový, takový, takový ty, ty, dráty, přes to jsem přelez, skočil a byl jsem vlastně v civilu, A tam vám někdo podrazil No a protože jsem byl slušný kluk, protože jsem hodný bránek, že jo, tak jsem neudělal nic takového, za co bych se měl stydět. Tam třeba parkovalo auto, tam byly auta, tam zaparkovali lidi v autě, mi stačilo přijít, takhle vyhodit z toho auta se do auta odjet to a bylo vyřešeno. Ale já prostě nejsem násilník jako ve své podstatě v žádném případě. Takže jsem prostě zaběhl do toho parku, přešel jsem přes, přes, most do, do parku, no ale to jsem nevěděl, protože jsem to tam neznal zase v Českých Budějovicích a tam byla nějaká, já nevím, nějaká výstava, jestli země živitelka nebo co, nevím. A tam byl obrovský dav lidí a ta policie a ty, ty bachaři, oni to celý obklíčili. A já jsem prostě procházel mezi těma lidma a teď jsem viděl, jak přijíždí auto z jedné strany, z druhé strany, z třetí strany, za mnou ti bachaři, že jo, v nějakým Věsu, No a teď ti policajti jako mezi těma lidma všema, a byl policajt, vytáhl pistoli, začal střílet. Já říkám, on se zbláznil prostě. Jo. A oni to pak zapírali, že ne, ne, pak se zase přiznali, že jo, protože to, to se nedalo utajit, že jo. No a, a teď on začali křičet, zabil sto lidí, a nebo kolik, já nevím, prostě jo, takový. A hrdiný občan, když jsem teda po poběh dál, no, tak tam byl dav lidí, tak mi podrazil nohy a byl hrdina. No a pak nějaká paní říká, jako, říká, tam mu zase nadávala, říká, co děláš, jako. No a tak, takže tam mě jako zatkli, já jsem se nebránil, nic jsem nedělal, odvedli mě zpátky do té věznice. Zali mě, odvedli mě nabory, tam mě dali za, věznice a tak dále. Takhle to pokračuje. Ale útěk jsi... byl opravdu hezký. No. Neříkejte to, pane Kainku? Mně se Ty, ale tak dobře. Tak tady jste ve vážný debatě. Tady se ptá Alexandra Schneider. Pane Kainku setkal jste se s Kramným, vraždil nebo ne? Asi chce názor. Tak. Tak, Petr Kramný, jsem se s ním setkal na Mírově, a to bylo už v době, kdy já už jsem byl přemístěn, no, soudem ze zvýšený ostrahy do, do Ostrahy, takže jsem se dostal na vycházku s ostatními vězni. Takže jsem na výcházce, Petr Kramný tam na mě čekal, přišel, zeptal se mě, co si myslím a já teda to nebudu ani opakovat, dneska řeknu jednu věc. Podstata věci u Petra Kramnýho. Petr Kramný, samozřejmě vzdělovací prostředky na něj udělali štvanici, justice se tvářila, samozřejmě všechno jasný. Petr Kramný je odsouzený na sfalšovaném důkazu. Já myslím, že každý, do tu situaci sleduje, tak ví, že Petr Kramný odsouzený být prostě neměl. To nikdy. Je ta fotka toho srdce. Tak, samozřejmě. To dneska, myslím, že na to jsou, opravdu se k tomu vyjádřili odborníci, soudní znalci, myslím, že ten případ by se měl řešit. A je tam strašná věc, co tam ta soudkyně Gilová prováděla, jak tam vyslýchala lidi, co kdo řekl z 15. kolena a tak dál. Já teda jen tak jako pro pořádek řeknu, zrovna nedávno jsem byl v Africe, viděl jsem, jak to funguje. Není možný, aby Petr Kramný zabil v Africe někoho elektrickým proudem. Je to prostě nesmysl. A je tam taková zajímavá věc, že dokonce jsem měl možnost se podívat na některé věci a tam taky nikdo netvrdí, že šlo o nějaké otravy. Tam se mluví o into intoxikaci a. Prostě ta důkazní situace je tak neuvěřitelná, Petr Kramný prostě ať udělal něco nebo neudělal. Já teď musím říct, že jsem si myslel dřív, že udělal, pak jsem si myslel, že neudělal, dneska jsem de facto přesvědčený, že neudělal. A je to tak, že samozřejmě já to nevím, jak to je, může to být všelijak, ale všechny informace, které mám, tak jsou o tom, že si myslím, že Petr Kramný je nevinný člověk. A to, že se špatně usmál, nebo že vypadá divně, a že lidem se nelíbila a že o něm někdo říká, jako, že on se tak divně zachoval, no nepřál bych nikomu, jestliže Petr Kramný je skutečně nevinný, a e, zemřelo jeho dítě, a teď se do něj obojovají lidi, že je zrůda, že zabil svoji dceru, no musí to být šílený. Jestli je Petr Kramný nevinný, musí to být šílený, ale já jsem, říkám znova, jako fakt jako dá, dá se říct na 99% přesvědčený, že, že Petr Kramný je nevinný. Nevinný. A nemusí mít pravdu, samozřejmě, nemusí mít pravdu, ale myslím si to. No to a zase, já říkám, u vás už 15 let. Jako. Jo, no. Co když ten kajinek vraždil? A co když nevraždil? Hmm? Je to šílené? Já jsem tam nebyl, takže hmm. to nevím. A co, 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 když, to tak... co když jste vraždil a všechno to takhle říkáte? No, ne, říkáte. Pane Xavode, pozor, Ne, říkáte. Já všechny argumenty, které řeknu, tak zkuste mi je vyvrátit. Zkuste si najít já vám cokoliv. No tak, takže jestliže já řeknu, víte, jak vám řeknu takový příklad. Uh, Jaroslav Durči byl člověk, který údajně měl říct, že mě vezl do Plzně na vraždy. Tento člověk, ale všichni, kdo se v tom případu vyzná, tak to bylo tak, je to, je to homosexuál, který měl přítele, policie mu vyhrožovala, že jeho přítele zavře taky a tak dál. Jemu vyhrožovala, že hodaj ke mně na celu, že já ho zabiju a údajně ho zmlátili, tak natočili s ním video, úžasný, odvezli ho z Prahy do Plzně, natočili video, kde on popisuje, já jsem ho sem vez, bylo to tak a tak a tak. Potom došlo k soudu. Já před tím soudem, když začal soud, tak jsem požádal soud, že chci být přítomen všem jednáním. Všem. Máte právo jako, jako obžalovaný se každého zeptat a tak dále. Druhý den měl být vyslechnutý Jaroslav Durči, já jsem seděl ve věznici na bodech, čekám, až pro mě přijde eskorta, eskorta nikde, tak tam zazvoním, zeptám se, co je, dneska je k soudu. Ne, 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 k soudu nepojedete. Pak se dozvím, že teda soudce mě nepředvolá, předvolá si toho Durčího, ale já jsem tam nebyl v té soudní síně. A ten soudce ho chtěl prostě, proč to udělal? Proč to udělal? A Jaroslav Durči přišel, a řekl, první, co řekl, to pro, pak mi to vysvětlovali advokáti, že ho říkají, Jaroslav Durčí přišel a první, co řekl, pane předsedo, všechno, co jsem řekl v přípravném řízení, není pravda, Jiřího Kajinka jsem sem nevec, není to pravda, bylo to takhle, takhle, Vyrožovali mi, že mého přítele zavřou. A, jo, a řekl prostě to, jak to bylo, jo, že, že, s tím nemá nic společného, že, že, že mě tam nikam nevec a tak dál. No a co si myslíte, že se stalo? Po mnoha a mnoha letech, když já jsem s tím letím operoval, tak ten soudce řekl, ten soudce řekl, že Uh, Jiří Kajínek lže, že to bylo tak, že Ďurči odvolal výpověď, protože jsem seděl v soudní síni a on se mě bál. A lehce si dohledáte zápis jako o soudu, kdo tam v té soudní síni a kdo tam není. Já jsem v té soudní síni vůbec nebyl. Kdybych tohle, co říkám, nebyla pravda, no tak ten soudce se zvedne a řekne, ano, Kajínek lže, bylo to jinak. Ale no, rozumíte, ti advokáti tam byli, vidíte, že tam nebyl prostě. Tím vám chci říct, že vy můžete říkat, vy mě tady oblbujete, ale já vám říkám, já vás neoblbuju, já vám říkám fakta, které se tam odehrály a ať teďko někdo řekne, že ne, samozřejmě nebudeme se tady bavit o, o dalších investigativních novinářích a tak dál, ale kdyby tam nebyly ty podivnosti, ty opravdu a hodně zvláštní věci, tak by všichni řekli, když je to ložený, tady jasný důkaz, kajinek je vrah, hotovo. Když jsem ve Valdicích přišel a ty bachaři se mě ptali, říkám, já jsem to neudělal, tak oni takový tady je, to říkají všichni, přece jste, když vás odsoudili na doživotí, tak tam musí být vaše otisky prstů, musí tam být vražedná zbraň, musí tam být pachový stopy. A já říkám, víte co, kluci, nastudujte si to a pak přijďte. Druhý den přišli, měli vytřeštěný oči a říkali, No vy jste snad asi fakt nevinný. když žádný důkazy neexistují. Tam jeden cikán na vás ukáže, abyste dostali do životí. A to, co tam je okolo, takový ty podivné svědectví, že někdo říká, že možná a že tam říká, to jsou úplný nesmysly. Jo, takže ono je to o tom, že znova opakuju. Já cokoliv říkám, tak ať někdo přijde a můžeme se o tom začít bavit a můžeme argumentovat. A ne, že přijde chytrý novinář, který řekne, "Kajinek musí být vrah, protože devět světků ho usvědčilo. A když já řeknu, že to je hloupost, víte, tam se děli takové věci, kdy, kdy prostě soudce se zeptal znalce, to byl tenkrát psycholog e, Jiří Jelen, který mě opravdu vyšetřoval v mnohokrát, byl za mnou mnohokrát, minimálně čtyřikrát za mnou byl, strávil se mnou strašného času. Vypracoval na mě znalecký posudek s podporou dvou psychiatrů a ten znalecký posudek měl tak, že jsem nemohl dostat do životí. Já jsem nemohl být odsouzený do životí. Ten znalecký posudek byl takový, že nemohl. A když ten soudce, potom oni měli obhájit, ty znalci měli obhájit před soudem svůj posudek. Oni ho obhajovali a ten soudce se jich zeptal, jako jaký byste mu dali trest, když bude uznaný vinným 12 až 15 let, 15 až 25 nebo do životí, tak ten znalec řekl, víte, jako Jiří jinak, je vyzrála osoba, na něj sebe delší trest nemá smysl. Jestli bude uznaný vinným, tak ten nejmenší možný trest, jestli bude uznaný vinným. Co bude a to tady? dneska, promiňte, pane Ksavli, já jen mu dopovím. A když se to jednou probíralo, bylo, bylo v televizi na ČT, byla taková velká debata, kde seděli různí, různí lidé, mimo jiné prostě jeden, jeden psycholog. A tohle když řekl, Lukáš Charvá, když tam tohle to vzpomněl, tak tady ten psycholog začal křičet, co tady vykládáte za blbosti, to není možný, soudce se takhle ptát nemůže. A on říká, no já jsem to viděl. No, no tak víte, co, to jsou ty věci přesně. No a ten soud co udělal? A ten soud, protože se mu nelíbilo, že mi nemůže dát do životí, tak si objednal znalecký posudek u renomovaných znalců zde v Praze. A ti obsali posudek a změnili závěrečnou větu, abych mohl dostal do životí. A dneska, když přijdu k těm znalcům a zeptám se jich, jak je možný, že se to udělali, tak oni řeknou, to víte, byla jiná doba, ještě jsem byl mladý, já říkám, tak teď on to napravte. A on vám řekne tenhle ten slovotný znalec tady v této zemi, který, který, je tady šéfem, šéfem kliniky, tak vám řekne, to já udělat nemůžu. Já říkám, no tak mi řekněte, na jakém podkladě jste napsal, na jakém podkladě jste změnil ten závěr, když to nemůžete udělat. A on na mě tak kouká a zase se začne vymlouvat a pak tam pak sedí, neví, co má říct a řekne mi, řekne mi, víte, prostě to byla jiná doba. Já říkám, no tak jaká jiná doba? Vy jste dali prognózu. Napsali jste, že moje vlastnosti budou horší a horší a je horší. Je to hrozně dlouhá odpověď. Je to hrozně dlouhá odpověď, já vím. A, to je, a o tom to je ale. Ale takové, máte čas, je, je, takové, jestli víte, si všímáte, tak já Jasně, dáváte mi sedím... prostor, já tomu rozumím. Jo. Ale já tím, tím, chci, tím říct. Jenom je, aby ti lidi neodcházeli. Jasně, ať ti lidi neodcházejí. Jako, tak... Jejich tam zatím čím dál víc, ale to je jenom jako <laughs> já bych vám, jako, domluvte si s panem Ksavrem, ať vám domluví takovou akci na pět hodin a pak tady můžeme diskutovat pět hodin. Klidně, ale víte, ono to potom jako ztrácí význam, když potom ti lidi od tak jenom, Já jim neříkám, takže, ať odcházejí. Vy jste zmínil jo. jméno Lukáše Charváta, to vám, nevím, jestli vám to někdo už řekl, když jste byl ve výkonu trestu a já jsem o vás psal do knižky do životí, tak jsem se s ním sešel. Ten to pro vás hrozně moc udělal, jenom abyste to věděli, jestli vám to ještě... Já nevím. to samozřejmě vím, já se s Lukášem Charvátem občas vidím, jako Lukáše? Je Střebíče, ano, občas jdeme na večeři, na oběd. Tak... Jenom a jm, taky jsem se sešel s vaší sestrou. Můj sestru no. taky občas sedím, taky občas na večeři na vobě. No, A no, vím, že tak existuje. Ne, ne <laughs> tak myslím, že to byli lidi, kteří za vás venku kopali. Jak jsem to tak se snažil do té knížky napsat všechno co nejobjektivněji. Tak tady máme dotaz od člověka, který se jmenuje Jakub Chmelář. Jirko, jsem Kuba. Pamatuješ si, na mne chodil jsem na vycházky s Mírou Kobercem. Kombercem by kom, tam mělo být. Tam by komberc. mělo být velké K a kombercem. No, no, překlep, tak je jasný, jasný. Tak jasný. To, to je? Ano, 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 vím, pamatuju. Jako tady ten člověk. Jo, ano, ano, ano. Na mírově, jo. No. Jo, takže to šerenku, jako, jo, a. Se... Míra kombinace taky venku, už taky už jo. jsem propuštěn. No, z Karviny myslím, jestli se nepletu s karviny. Sledujete jo. nějaký sport, se někdo ptá, Ať To vezmeme trošku otázky. Sleduju sporty, všechny možný, od tenisu přes fotbal, přes, uh, přes hokej samozřejmě. Jak je Váš Jaromir... oblíbený hokejový tým, se ptá někdo? <laughs> Já mám víc oblíbených týmů, ale samozřejmě všichni víme, že dneska Jaromír Jágr úžasný zápas, čtyři góly, čtyři góly proti Budějovicím, jestli se nepletu, prostě naprosto úžasný No, a v Americe jsou to rytíři, ne? <laughs> to jsou to rytíři. No v Las Vegas. to taky rytíři. No, já myslím, teď ty naše. V Las Vegas, ne? Jo. Nebo jim nefandíte? E, říkám znova, vás... že fandím strašně moc lidem, a to bych tady zase vymenoval, zase byste tedy odpověď. odpověď. Řekněte to jenom ty rytířům, že to <laughs> <laughs> No, vidíte, tady někdo píše, nechte pana Kajinka mluvit, na zkratky Kašlu. Já eh, ho nechám mluvit. Já, s tím nemám problém a jsem naopak rád, když tady někdo mluví co nejvíc a budu klidně celou dobu mlčet. Vy Jenom, nemůžete aby... mlčet k je to nejde. Můžu, můžu, to... <laughs> to je jako, já si myslím, že je to takový i můj styl, ale pokud možno, ať to odpovíme co nejvíc. Povídejte. Mě se zajímá jeden takový drobný okamžik. Toho 28. října, kdy jste utíkal... Tak mi tam pořád nehraje dohromady ta role toho vlasáka, co, který byl s, s váma v pochvíli. Jo, vlasák, to je, jedno, to velice je jednoduchý. A, můžu položit tu otázku? promiňte, bože. vy jste říkal, že mi necháte mluvit teď. Dobře, ale tak mluvte, aspoň <laughs> tak hodnej, že nechám. Já jsem nejhodnější, pane Xavere. Nejste, nejste. Tak dobře. pane Kajinku, on, uh, vlasák měl s váma utéct. Tak. Co se stalo, že Vlasák nakonec neutekla a jak se dostal k vám na celu, protože vy jste v té době byl přece na celé sám. Ano, ano, ano. Tak Stručně, jasně. Stručně. Když jsem přijel na Mírov, připravil jsem útěk pro všechny doživotní vězně. Udali mě, udali mě. Ty vy jste připravil? Ano, připravil jsem jeden veliký útěk pro všechny doživotní vězně najednou. Udali mě. Vězenská služba si to dělala srandu, že to není možné. Mezitím my jsme bydleli, jestliže znáte Mírov dobře, my jsme bydleli na druhém oddělení, to znamená, když tam přijdete na to nádvoří, tak to je na to velký druhý nádvoří. Po, po levé straně, hnedka to první patro, nic víc. Tam z toho místa by byl jednoduchý útěk, utekli by všichni. Ale oni mě práskli, že jo, že to chystám, takže oni tam vybudovali právě to páté oddělení, z kterého jsem nakonec utek. Takže mě přestěhovali na to páté oddělení, tam řekli, tady teď se nedá, 17 metrů, 17 metrů na hradby, a tak se tomu vysmívali, říkali, a tady už neutečete. Dali mě na, prostě do cely, kde jsem teda byl samozřejmě sám zavřený, a na tu celu přímo seděl právě ten bachař na té strádní věži, seděl a koukal, takhle na tu celu. Takže říkali, tady to nejde. No, takže tam jsem připravil ten útěk tam otáď a s tím, že se mnou uteče teda někdo. A byli jsme jako domluvený nějak a ty lidi, kteří by se mnou si to možná zasloužili, aby utekli, tak je ke mně nechtěli dát na celu. Ten vychovatel, takzvaný, jo, ta funkce je taková podivná, vychovatel, jako, jo, nevím, jak chce vychovávat mě někdo, kdo spíš jako by potřeboval vychovat boču, ode mě. Ne, Tak, takže, takže nepustili, nepustili ke mně na celu nikoho jiného než než Martina Vlasáka. Martin Vlasák je kluk, je kluk, který vyrůstal ve Valdicích, jeho otec, jeho otec, je bachař, sloužil tam, Martin Vlasák jako malý kluk běhal kolem Valdický vězeně, do těch, do vězení, do těch oken křičel vy mrtky, vy svině, pardon, to jenom říkám, co říkal on, já to cituju, takhle tam, to mi vždycky vykládal. Víš, já jsem byl tenkrát takový hajzl, takhle jsem je tam provokoval. No a když dospěl, tak chtěl být policistou, tam ho nevzali, chtěl být bachařem, tam ho nevzali a tak dál. Pak, měl maturitu, pak, se dostal, se pak se dostal nevzal. do vězení, že jo. A, a když, přišel, když přišel na Mírov, tak za mnou Přišli bachaři a říkali, tohle to je jediný slušný člověk, víte, on, on patří trošku k nám, my bychom chtěli, abyste mu tady pomohl, abyste zase jediný, kdo je normální, my bychom ho k vám občas rádi dali, abyste takže on ke mně chodil hrát šachy, oni ho ke mně takhle pouštěli. A Martin vlastně mě přesvědčoval, že je úplně stejně nevinen jako já, že on nikdy nic neudělal a že, že bychom mohli utíct. Já jsem říkal, dobře, tak jsem to celý připravil, udělal a on ten den, co jsem měl utíkat, přišel ke mně na celu, ze svý přinesl přinesl prostěradlo a, a povlečení na kapnu a, tak, a kapnu jako jako na deku, že a tak dál, aby jsme měli z čeho udělat pro vás. Takže jsme tam spolu udělali pro vás, celý jsme to připravili, natáhli vlasec a tak a připravili celý útěk. Už jsem říš, Nahodil jsem všechno, Martin Vlasák jako pořád, já jsem měl spočítaný, jak to, jak to lano má být, jako jak má být silný, měl jsem to spočítaný, kolik, jako bude mít nosnost, kolik udrží. On se pořád bál, že se utrhne, já mu říkám, kdy první, když se neutrhne, tak, tak on není co řešit. A pak jsem zase on, že ne, že první ne, že on chce i druhý, já říkám, dobře, ten, co to je druhý, na něj se bude víc střílet. Ne, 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 uděláme to tak, že to bude pořádku, Jdi ty první, já jsem měl o 20 kg víc než on, tak zase on říká, když se neutrhne s tebou, udrží to mě, prostě takový vyčuraný, vyloženě vyčuraný. No, a když tomu došlo a stalo se to, ten útěk už proběhnul. No tak já jsem prostě skočil na lano, jel jsem dolů, že jo? tam jsem se otočil a čekal jsem na něj. Takhle to takhle koukáte, koukáte, koukáte a pořád koukáte. A pak zjistíte, jaká je to vlastně výška, jo. Když ležíte až když dole pod těma hrbama. On se no, rozhodl až tam na místě. Ne, že? ne, ne, on celou dobu jako, jako měsíce jako se mnou na tom spolupracoval, na tom útěku. Jenomže protože to je zbabělec a je to ubožák, no tak on, on to nedokázal, chápete. Tak máte do životí lano do civilu, bachar, který na mě střílel, tak se sebral a viděl, proč je bachař, který na mě střílel, viděl, že v té ceně se celé jsem sám, takže on dostřílel, já jsem zmizel, jako už mimo jeho dosah, no tak on si šel zpátky sednout na tu hlídací věž, takže Vlasákovi stačilo skočit na lano svět a on, než by vylez, tak už byl zase pryč, rozumíte? Jasně. Ale on, jako se, a já vám řeknu přesně, co se stalo. A já tam sedím dole a takhle v těch oknech byli všichni ti vězni, to měli jako divadlo, že jo? Oni to měli místo, místo národního divadla, tak oni koukali, co se tam děje, že jo? A vedle, vedle mě v cele byl Ludvík Černý a já říkám, Luďku, co je? A Luděk, počkej, já to zjistím. Zabouchal vedle, tam byly záchody propojený prostě duchotechnikou a říká, Martinec, A Luděk vylez a říká mi, Ludvík Černý, teda přesně, a Mimísek se říká, a, a Mimísek, mimísek k na mě volá, dneska se jmenuje zámečník, ano? a Mimísek se k na mě volá z toho okna a říká, Jirko, on sedí na záchodě, kouří a posral se říkám, no a na co čekáme? No už nečekej na nic, on se posral. No tak jsem se sebral a šel jsem pryč, že jo. A on tam ustal v té cele. A jenom mezi námi, pane Xavere, a nic se mu za to nestalo, víte, jen tak my, my, všechno, co v té cele jsem měl trošku cený, jo, všechno si pozbíral do tašek, přišli bachaři, otevřeli mu celu, on si šel do svícely a pohoda, jako neskutečný, naprosto neskutečný. Protože to byl synek, jako bachařek, on byl teda, pravda, nevlastní, ale od malička ho ten člověk vychovával a on bydlel vedle věznice ve Valdicích v paneláku. To asi víte všechno. Já no. to všechno vím, ale diváci to nevíte, proto vám do toho neskáču. Nedáte si kafe? Děkuji vám, nedám. Já kafe nepiju. Vůbec? Vůbec. Ale neuráží vás to nějak? Mě to neuráží. Já, mě já, jsem někdo... tady rád, já jsem tady rád s vámi. Slyší vedle z produkce, tak doneste mě, děti, kafe, prosím vás. No, vy jste tak řekl něco, co jsem v životě neslyšel. Že jste připravil útěk pro všechny doživotně odsouzený a to byl kdo v té době? No tak já to teda řeknu jinak, jo. Já to řeknu tak, jak to je úplně do detailu. Když mě odsoudili v Plzni na doživotí, tak jsem řekl, dobře, když jste schopný odsoudit mě na doživotí na takhle chabej důkazech, že teda někdo řekne, neexistují důkazy, abyste mi rozuměl, prostě neexistují otisky prstů, střelná zbraň, pak už neexistuje nic. Prostě já jsem odsouzený na podkladě toho, že ten pán povídal, řekl, je to on. A pana Pokoše to propustili, to jako všichni vědí. Seděl ve vězení, hrozilo mu 12 vězení mu hrozilo, on seděl dva a půl roku ve vazbě, uh, přišli za ním, řekli mu, když ukážeš na káňka, jdeš domů. On na mě ukázal, byl to myslím ve čtvrtek a v pondělí byl propuštěný. Rozumíte? A, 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 to je tahle ta peripetie dál. Tak, no yes. takže dál. A teď takže mě odsoudili a teď mě vezli, že jo, vezli mě prostě z té Plzně, mě vezli na Mírov. Když vám řeknu, v jakých podmínkách, tak ty lidi budou koukat na mě, že si vymýšlím, ale zkuste si představit prostě v té době, dneska to zrušili, jo, to, to, auto, jo, ale vezli zimě prostě v pancerovém autě, kde vepředu seděli dva bachaři, pancerová stěna, dál seděli dva bachaři, třetí bachař a ty, jo, představte si Favebus, všichni znáte, vevnitř udělaná pancerová klec a takhle, prostor, jako je tady, takovýhle prostor, jako je tady, před, před, nohama máte 5 cm před kolenama, nad hlavou 5 cm, tady 5 cm, tady 5 cm. Jste v bedně z, z pancíře, tady máte dvířka posuvný, na kterých je takovýhle okýnko, na něm je daný filc, aby tam nešel vzduch. Za 20 minut za, na vás kape to, co dýcháte, na vás kape za 20 minut. V tom mě vezli přes 4 hodiny, máte svázané ruce, nohy řetězama, připad, nemůžete se pohnout. Prostě tak, kdyby vozili zvířata, tak by se ochránci zvířat zbláznili. A takhle mě vozili, mě takhle vozili roky a roky. Nejdýl mě takhle vezli přes pět hodin. Přes pět hodin ani nikoho nezajímá, jestli potřebujete na záchod, jestli, jestli má, nemáte křečevno a ne. nikoho nic nezajímá. A když jsme to řekli, tak no prostě, zrovna tenhle ten mísek, o kterým se bavíme, tak to napsal Ombudsmanovi a pan Motel tenkrát si to nechal vysvětlit a odepsal mu, že mu vězenská služba vysvětlila, že my si vymýšlíme, že tam, kde tvrdíme, že jezdíme, že tam jezdí naše zavazadla a že my sedíme na těch místech, kde jezdí ty bachaři. A ani pan Motel nebyl schopný tam přijet a podívat se na to. Dobře, ale tak teď k tomu útěku pro všechny. Ta tak, protože. tak, a teď se k tomu dostávám, promiňte, já jsem takový odbíhač, protože ono je toho tolik, že když to máte všechno vysvětlit, tak to na Takže, a když mě vezli tady, tady opravdu, tady v tomhle tom šíleném autě, když mě vezli, když mě tam vezli, když mě vezli do, do, na, na, na Mírov, tak já celou tu cestu jsem si říkal, tak dobře, tak já samozřejmě zkusím, zkusím napsat strašně moc, a je tady káva, je to, eh, krásná sekretářka, Bohdana. Ne, nebude vadit, když to bude o něco málo delší dneska? Nevypne se nám tady ten krám. Ne. Tak takže, takže, řeknu. Děkuji, děkuji za kafe. Napsal jsem, napsal jsem na strašně moc všelijakých míst, že jsem se snažil vysvětlit, že jsem odsouzený za nic, co jsem neudělal. A přestože naše orgány mají že jo, 30 dnů na to, aby mi odpověděli, nikdy mi nikdo neodpověděl, jo? nikdo se s mnou nebavil. No a já jsem si říkal, takže když se to stane, tak udělám přesně tohleto, jsem říkal, přijedu na Mírov, rozlídnu se a připravím útěk pro všechny. Nechám, ať tady si vyběhnu do těch lesů, každý ať si běží kam chce, a já si půjdu taky kam budu chtít a bude to taková velká sranda. Samozřejmě, že chápu, že se to někomu nelíbí, ale přijel jsem na Mírov, rozlídnul jsem se a ptám se těch do životních vězňů. Říkám, na co tady čekáte? A oni, no my nikam nespěcháme. Já říkám, aha, a teď polovina z nich tvrdí, že je nevinná samozřejmě, polovina z nich jako říká, že něco možná udělali, jo, to je to je takový nepodstatný. No a takže skončilo to tím, že, že jsme se prostě domluvili, že teda... Promiňte, promiňte, já si představuju představu tu skvadru, která tam v té době už asi byla, jako ten uhliar. Vocásek, takovýhle ty no. Lazok, já nevím, kdo všechno. <laughs> Ivan Lazok. Ivan Lazok, no. Hmm, no. no. Uh, no, to jsou lidi, kteří. Uhlírd je úplně hrozný jako. No, uhlírd je hrozný, ale víte co? Zase dostaneme k tomu, jo. To zase už odbíháme, no, takovýhle věn s... byste pomohl ven, a to se mi teda nelíbí. Tak oni by je zavřeli hnedka zase, to bylo v pohodě. Oni no, by tam běhali, vlastně. běhali by tam po Takže bylo... byste udělal to, takovou takovázku. To, vlastně. to byla jen taková sranda. Jako, že. Ale to, bylo, víte co, jako, to byla ta moje reakce na to nespravedlivý odsouzení, takže jsem se s nimi tam domluvil se všema, oni teda řekli dobře, no, ale samozřejmě ty udavači jsou úplně všude, takže to řekli. Pak, až te, když to dá upřesním, pak jsem ten, ten tam byl tenkrát nějakých 20 lidí asi nebo tak nějak, tak jsem to zúžil na polovinu připravil jsem druhý útěk samotně zase mě udali, takže vlastně dvakrát to bylo. Jo? A pak mě teda přestěhovali, vybudovali mezi tím, vybudovali to oddělení v, na tom pátém oddělení, to znamená těch 17 metrů vysoko nad těma hradbama, o tu řekli, že prostě se utíc nedá. A když se řekne, že nedá, no tak to je taková výzva, že jo, to je, to je výzva. No? Tak Čtete to, nebo vám to mám číst? Je? To jsou takové zajímavé věci, což třeba není úplně dotaz, ale nutí mě to přemýšlet. Jo? Já tedy panu Kajinkovi moc nevěřím, ale zatím se při všech těch rozhovorech nedopustil faktické chyby, což je buď zajímavé, nebo úcty <laughs> To je krásný. On tak jako Michal jo. Bak tady píše. Jo. Jo. A to je to, o čem já mluvím. Ať někdo přijde s tím a řekne mi, že já v tomto směru lžu a ať to, ať to prokáže. Protože já znovu jenom opakuju. Já říkám to, co jsem zažil, viděl a to se odehrál, co vím, co jsem se i potom jako zpětně dozvídal, co jsem viděl ve spisech a tak dál, jo, co jsem kde viděl. A nemám důvod, nemám důvod jak říkat tady hlouposti, protože v momentě, kdy vy přijdete jednou a řeknete, ten Kajnek tady říká tohle a není to pravda, on lže, tak mi nebude nikdo nic věřit. Já si nemůžu dovolit lhát. Přátelé, vzhledem k tomu, že se nám blíží ta hodina vymezená, tak nám napište, jestli spěcháte. Nespěcháme. Můžeme to udělat o kousek další. Můžeme to udělat v kousek další. Můžeme to se tady ptáme porad. poradenského sboru a poradenský sbor teda přikivuje. Asi, že... A hlavně nám napište vy, jestli chcete ještě poslouchat, nebo jestli se nechcete jít dívat třeba na něco na televizi, aby jsme tady nevysílali pro jednoho člověka. Zatím to jich je čím dál tím víc. Pokračovat, píše někdo. No, kafe se někdo ptá, jestli stihnete, tak kafe ještě stihnou s náma, ne? Jo, okay. okay. já myslím, že ano, jestli jestli nechcete všichni spát. A rád řeknu, že pan Kajinek, když jsou ty velikonoce, nám přinesl tady bombony Kajinek, to je milé, vtipné, ovoc, ovocný mix. A to fakt můžu jíst, jo? A to je vtipný, to fakt můžete jíst, a podle mě, nebo takhle, podle mě, lidi, kteří je jedí, ty bombony, tak říkají, že jsou i dobrý, takže je doporučuju. A je to smutný. Na mě tam bude moc kalorií. nebude, nebude. To jsou fakt jako bombony, který, ten záměr byl moc pěkný. 388 Záměr byl pěkný, ale pan majitel firmy jako nevydržel s nervama, což byla škoda, si myslím. no. chápu, ale jo, jasně, chápeme ho, protože na něj zautočili, tak zautočili na něj. Samozřejmě, že to je a tak, ale ty bombony jako, jako, vtipný, opravdu vtipný. Na to, jak jste se dostal z Mírova do Prahy, jsem se vás ptal několikrát, nechcete o tom mluvit, tak já vás s tím nebudu trápit, i když já jakousi teorii mám. Ale chcete ji slyšet? Já se omlouvám, já se jenom trošku. Nechci ji slyšet, i když jako řekněte mi, no neč, lidi čekají, tak. Podvezla vás černá. Tak to já netuším. A kde jste na to přišel? Tak jsem si to, jako... Tak jste si to řekněte mi, Přímě, Pane Kajinko, když, se, když vás našli na ohradě v Praze, a z z teď byla ta t záležitost, kterou známe z televizních záběrů, kdy jste tam ležel na té posteli a to. Kdybyste to tušil dřív, bránil byste se? Byste tam měl zbraň? Kdybyste věděl za minutu už třeba. No. Pane Xavere, víte, já jako, když řeknu, jak to proběhlo, tak se někteří lidi budou no my slážit... víme, jak to proběhlo. Nevíte. Jsme to viděli téměř v přímém No, ale tako, víte co, <laughs> to je takový. Já, když, když začali policisté z urny jako... Jako nečekal bou... jste, neříkejte mi, že... No tak teď vám to teď chci říct, jako, takže no. jestliže začali policisté bourat dveře, tak to nebylo to, co vám ukazují ve filmech. To nebylo, že bouřich bouchly do dveří a dveře se vyvalily. Rána do dveří a dveře nic, byly, byly to bezpečnostní dveře a byly docela dobrý. Ten byt, to je zase na povídání. Já jsem byl v části bytu jedný, na druhé části bytu byl balkon. Na tom balkoně byli ti policisté zasahující, rozmlátili okno a šli do obývacího pokoje. Já jsem šel z pokoje, který byl přesně naproti, jim naproti takovou úzkou chodbou, kde byla koupelna, záchod a po levé straně ty dveře. Takže a teď do těch dveří se dostávala ta druhá skupina. Já jsem se o ty dveře takhle opřel a trvalo, řekněme, to není pravda. ale je to pravda. Trvalo takových, a 30... ležel na posteli. A to už jsem byl, ale to už jsem byl spacifikovaný, ne na té posteli. To, co vám ukázali ty záběry, ty už jsou po tom, co vám teď vykládám. Já jsem prostě přišel k těm dveřím, takhle jsem se o ně opřel a byly bum, vždycky dveře se napružily a já jsem říkal, než se do toho by tu ty policisty dostali, trvalo. Když nebudu přehánět minimálně 30, ale spíš 40 vteřin. A oni vám to ukážou. Oni samozřejmě už byli v tom obývacím pokoji a v té kuchyni, ale tam byly zašupovací dveře do té chodby, v které jsem teprve stál já. Takže oni, když se dostali dovnitř, tak než tam prošli dál, jo, tak šli dál a ty dveře, než se otevřely. A v momentě, když už jsem já viděl tou špírou, že přichází ke mně, tak jsem couvnul a šel jsem do toho, tam byly dva pokoje, ložnice pokoj. Já jsem šel do toho, do toho posledního, tam jsem, tam jsem ještě, tam jsem ještě si stihnul oblíknout koženou bundu, jo, aby Prostě jsem věděl, že tam budou házet ty výbušky že a tak dál. A tam došlo k nějaký akci mezi náma, to, co ukazoval Petr Jákl ve filmu, tak to tam proběhlo. A já jsem na nikoho nešel přece střílet. Já jsem ano, měl jsem tam zbraně, měl jsem tam dvě pistole, ale, ale já jsem nešel střílet přece na ty policisty. Já jsem ty zbraně měl to? čistě na osobní ochranu, na nic jiného, Ale nešel jsem bojovat přece s policií, to je úplně nesmyslný. A takže to, co pak bylo vidět, jak, ta, jak jsme viděli v televizi často, jak ležím na posteli, no tak to je až všechno po tomhle tom ne? co všechno proběhlo. Mm -hmm. A musím říct, zase musím říct, že šéf, šéf, šéf urny, uh, myslím, že pan Lochman, jestli se nepletu, tak když novináři o mě psali takový ty hlouposti, jako že Kajinek to nevydržela, pokálel se a strachy, tak tenhle ten šéf té urny, jako tak jsem pak od něj čet, jako a říká, ne, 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 není to pravda, pan Kajinek byl jako frajer, zachoval se tak a tak statečně. Jako je mě chvál v tom, že říká, že jsem pro ně byl soupeř a tak. Bylo to jako, nemohl jsem proti němu říct ani slovo, a jako řekl bych, že v pohodě. No. Ještě, prosím, tady se někdo ptá, jaký e, nejzajímavější exponáty, já už to tady parafrázu trošku, jste potkal ve vězení. To, je, to, mě taky ale zajímá. Kdo je ve vašich očích jako takový jako zajímavý? No otázka je, co to je zajímavý, jo? jestli někdo myslí... Nějaký šílenec, jestli to tady... je... Tak šílenci, samozřejmě, Co? že tam jsou šílenci, ale to nemusí být ani doživotní vězni, že jo? Měkře, mm. jsem si říkal, jak, jak, jste vycházel s takovým roubalem třeba. No, to se vám nebude líbit, pane Xavere, to se vám vůbec nebude to líbit. To mi já vím, no, že... že... Váňa roubal, já vždycky řeknu Váňa roubal, všichni mi koukají, říkají, jak mu můžeš říkat Váňa, když to byl zrůda, to byla zruda nejhoršího kalibru. Říkám, no, a u Váňa roubal je to strašně složitý, jo. Já vím, že to, já znám advokáta, který ho hájil a tak dále, ten mi říká, jako víš, jako já nemůžu nikde říct, že roubal je odsouzený nespravedlivě. To by mě zabili, jako zabili by mě, protože to, co se kolem mě dělo a tak dál, to je prostě fakt šílený, jo. Ale e, roubal, dobře, připustíme, že zabil lidi nějaký, já to nevím, jako připustíme, že byl odsouzený spravedlivě, dobře, ale tam jsou takové fakt jako zvláštnosti, kdy on je odsuzovaný bez, bez důkazu nebo na strašně divných důkazech nebo na tom, že o něm se strašně moc vykládají ty legendy, že on zabíjel lidi na pohádce a nechával je žrát prasatům. A to je strašně takový s oblibou. A když jsem mu to říkal, tak on říká, Jirko, prosím tě. To byly takový ty malíky větnamský čumici, takový malinký tlamičky, jak by mohli žrát lidi. Teď je to úplně nesmysl. To prostě jednou, jednou se o tom zmínil někde jeden chytrák a všichni to převzali jako hotovou věc. Jako jo. Pane Xavere, podívejte se jednou na to, až budete mít čas, kdy Ivana, pardon, Ivana Jonáka ne, ale, ale Ivana Roubala, souce horký, souce horký, ho propustil, souce horký, pana Roubala propustil z vazby a česká justice co udělala? Přestože existoval pravo, pravomocný propuštění, tak než ho vyvedli z té věznice, tak ho tam nadrogovali, tvrdí on, ale když se podíváte na ty záběry a podíváte se na něj, tak vypadá fakt nadrogovaně. A oni ho tam hnedka znova zatkli a vymysleli si úplně zástupný důvod, že někdy dávno předtím napsal dopis nějaký svý bývalý přítelkyně, ať se odstěhuje z bytu, a oni řekli, že ho nemůžou pustit, že ho musí dát do vazby, že ji mohl zabít, ale byl pro, on byl oficiálně propuštěný. A oni ho vůbec vyvedli, ho, se podívejte, to najdete, jako ten záběr, já to mám před sebou. Se takže si to pamatujete. Tak. Je, je. Já, to já jen jsem řeknu, věc. znal ale? i toho soudce Horkýho, to byl takový menší Ano, pán... pacička se mu říkalo. se mu pacička, říkal. Jsem říkal říkal... Jsem mu pacička. Ano, ano. A já jsem i s ním několikrát mluvil, ale řeknu vám něco, co mi vyprávěl Roubal a zajímá mě jenom váš komentář. Já jsem s ním proseděl spousty hodin, když jsem psal tu knížku a on mi jednou říkal, že zná způsob, jak se zbavit mrtvoli. A tak jsem se ho netal, protože jsem to chtěl dát ty knížky, že jo? A to... Řeknu vám to příště, tak jsem už jil natěšený a příště mi to teda prozradil, že v našich podmínkách se lze zbavit mrtvolí podle roubala. Poslouchám vás. Jenom tak, že se hodí do odkaliště. No a tak to, to ví každý asi, že jo, ale to je pravda. A to se nedá, tak tam zůstane stejně tak ostrané, to je asi blbost. No ale že ale... Do, do, odkaliště se nemůže potápět. Jo, neví, je jo, nevím, jo, co všechno. Ano. ale ne, tohle to, to je, to se tak ve vězení všichni vykládá, až budou vraždit, takže budou házet ty mrtvoly do odkaliště, kam se nikdo nepotopí. To je, víte co, to je taková nebo, vězencká, ne, ne, to je vězeňská legenda. Jo, to je legenda. Rozumím tomu. Dobrý večer, zajímal by mě, jako pán Kajnek, to je ze Slovenska, názor na Ivana Jonáka. to mě nějaký zajímá, teda. Ivan Jonák, jako řeknu jednu věc, samozřejmě všichni víme po 90. roce, diskolant a tak dál, na Ivana Jonáka byly dva atentáty, jednou autovou mu vybouchlo, jednou mu prostřelili pusu, Takový ty hlupáci řekli, že si nechal prostřelit pusu sám, že to je prostě nesmysl, to kdo, kdo, by to, kdo by to riskoval a že Ivan Jonák nechal zabít svoji manželku Ludvíku. tam víme, jak to je kolem všechno, jo a tak dál, nemá cenu mluvit, ale Ivan Jonák, jeho dcera mi psala občas do vězení. Silvě. Silvě, jestli bych jeho, tatínkovi nepomohl. Já jsem jí na to odepsal, říkám, přesvědčte ho, ať se nechá přeřadit z, z Valdic na Mírov nebo do jiné věznice, kde bude mít šanci se dostat na podmínečné propuštění. Pravda je taková, že Ivan Jonák proto nikdy nic neudělal. Jo? Ivan Jonák bohužel, bohužel, místo aby se snažil trošku něco udělat, no tak on si představte, jako šel na kulturní místnost, se díval na televizi, v jedné ruce měl kybel, kyblík, tam měl chleba, v druhém kyblík sádlo. To všechno do sebe na Spal. Takže on měl nějakých, já nevím, kolik, 158 kg nebo kolik a nemohl chodit. Že? Jo? A on se z toho vězení, on mohl z toho vězení odejít třeba o 5, o 6 let dřív. Dobrý, on 170. A no, tak vy ještě zubnete, že jo. Jo, no, ale, já, si jo, ale já tím ním, chci říct to. Jemu to vyhovovalo tam. Já jsem s ním mnohokrát. No, měl. ano, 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 to jsme u toho. Jemu vyhovovalo to, že byl celý den zavřený na celé, v noci si sednul na záchod, na záchodě tam čet a psal a maloval, maloval a dělal zuby, co. A a někomu, jestliže, Dobře, no. A jestliže hmm. tohle to někomu a nechce se dostat na svobodu o šest let dřív, no tak to je jeho problém. A jeho dcera prostě z toho byla nešťastná, psala mi ty dopisy, já jsem jí tohleto říkal. No a Ivan Jonák, jako to je na veliký dlouhý vyprávění, ale závěr je jednoduchý. Ivan Jonák odseděl celý trest, vyšel ven a všichni víme, jak to proběhlo. Že? A když já jsem odcházel z vězení, tak mi někteří lidi prorokovali to sami, že budu dělat takové věci a tak dál. No, každý jsme prostě jiný. Ivan Jonák umřel jako prostě takovýto smutný. Já o něm nechci říkat nic ního, protože já jsem se s ním potkal párkrát v životě, on se tvářil jako nejdřív, že jsme, že jsme kamarádi, potom jsem takovám náhodou četl dopisy, který o mě psal a to bylo docela smutný. Jako, hmm. To bylo prostě smutné. Jinak si myslím, tady píše Tomáš Pařes. Promiňte, ještě jednou věc řeknu. A psal si ty dopisy zrovna s tím člověkem, o který jsem se ptal minule, a to znamená ten Robert Temple. Oni si spolu psali dopisy, kde mě pomlouvali, mě pak říkali, jaký jsou se mnou kámoši, a mě pak jednou se ty dopisy dostali do ruky, a to bylo opravdu tak ubo ale úbohý, jo. Že, no, a tak dále. Já jsem měl s templem udělaný do knížky moc hezký rozhovor a nedal jsem ho tam jenom proto, že jsem zjistil, že mě skoro ve všem lál. To je nejprohladnější člověk, on si strašně vymyšlí. Takže to je jenom strašně, takový detail, Ale zajímavý, zajímavý byl tím způsobem. Znal, víte, kdo to byl Biftek? No samozřejmě, dělal? samozřejmě, no. To, tak už, je, děžte, to se... už je pro insiderry tohleto. Ne, fakt jako to je sm... Ta, ano, ano a to je smutný. No. To je pořád přijetný, přibývají lidi. Já už bych to skončil, jenže pořád nám to běží nahoru. E, tady píše Tomáš Pařes. Jinak si myslím, že na borech střílel Kronďák, Co si o tom myslíte? Kronďák byl ten policajt, ne? Tak, Jaroslav Kronďák byl policista, který e, byl na straně de facto se, se Štefanem Jandou se znal, a mm, Jiří Krojcr byl policista ze zásahové jednotky západu českého kraje. Jo. A Jaroslav Kroďák je takové, v Plzni si myslím veřejné tajemství, že on jako je tím střelcem, ale já to nevím. A je pravda, že jsem dostal nabídku, že když budu proti němu svědčit, že se dostanu do životního vězení, a já jsem jí musel odmítnout, protože já to prostě nevím. Ale. Faktem je to, že dokonce i plukovníka kadeřábe, který byl jeho nadřízený, tak ten se vyjádřil tak, že na místě činu byl policista, že to je ověřený. Neřek, je kronďák, ale všichni to vědí. Manželka Štefana Jandy, to znamená vdova po zastřeleným, přímo v soudní síni jsem seděl, když oni stáli oba dva přede mnou a ona mu tam přímo před tím soudem říká, ty si věděl, kde se stala vražda. Ty si nás přivezl na místo vraždy a nemohl si to vědět. A nikoho to nezajímalo. On samozřejmě dneska pan, pan Kruňák říká, že to tak není, ale to je jeho věc, já nevím, jak to je. No. Byl Ďurči doktor, se někdo ptá, tak odpověďme jsme krátce. Jaroslav Ďurči není doktor. Dobře, prosím o odpověď, kdo zařídil Pokušovi asi zahraničí, tušíte? Netuším, ale vím, že Pokušovi tam pomáhal v každém případě Filip Janír. Filip Janír je synem velkého význačného sociálního demokrata, který žije v zahraničí, žije v Rakousku, protože v České republice je odsouzený k pětiletému trestu, se když překročí hranice, tak ho tady pošlou na pět let do vězení. A on z toho zahraničí řídí Českou republiku, podává trestní oznámení na kde koho, dokonce na prezidenta Zemana a tak dále. A, tak dál. a tenhle ten člověk jenom řeknu v rychlosti, mě oslovil, poslal mi dopis, napsal mi, já dokážu vaši nevinu, nechte mě, nechte mě, při, dejte, mi, dejte, mi, přístup do spisu a já dokážu, že jste nevinný. Já jsem mu říkal, já vás neznám, proč bych vám dával přístup do, do, do spisu. On se obrátil proti mně, spojil se s panem Pokošem a najednou tvrdil, že, že já jsem tím vrahem, no prostě něco smutného. A tenhle ten člověk se samozřejmě tváří, že je novinář, že, že je tam a tam a tak dál. Je to, je to smutný. Ale on tomu Vojtěchovi Pokošovi rozhodně, on ho podle mě Vojtěch Pokoš byl schovaný někde ve Francii, pak v Německu, a on ho přivedl tam taď do Rakouska a tam mu pomohl nějak se tam aklimatizovat. Co říkáte na novou ministrini spravedlnosti? Bude Marie Benešová? Už jednou byla, tak bude druhý. No, dobře, tak to je komentář. Jako. No, já k tomu víc jako říkat ani nemůžu. No, jako nechcete se k tomu vyjadřovat, takhle no. jo. To je dobrá nebo není dobrá nebo co? Já ji neznám. Jo dobře. Tak jo, tak ještě, potkal jste se už s Pokošem, se někdo ptá? Ne, nepotkal. Vy už stručně. Už vy jste, ne, já nespěchám. Ne. ne. vy jste chtěl, abych to... Abych jo, to jo, pro... jo. Dobrý večer. Setkal jste se s Karlem Kopáčem. Karla to Kop... Mega Sinatras. S Karlem Kopáčem jsem se nikdy nesetkal, ale znám se dobře s Ludvíkem Černým, s Mimískem znal jsem se dobře s Kunou a vím o tom případě opravdu moc. Viděl jsem spisy, čet jsem všechno, vím, jak to proběhlo, vím, o co jde. Karel Kopáč, osobní strážce, který prostě nebyl osobní strážce, byl to fakt zmetek a který jeden čas byl na urně taky, pracoval pro urnu, pak se osamostatnil a tak dále, a tak dál. A kde vy jste se potkal s Kunou. No ve vězení, na Mírově. On byl na Mírově? No samozřejmě, Kuna byl, Kuna byl z Mírova propuštěný na podmínku. No to vím, ale už to No je a na Mírově, ano, to už je dlouho, ano, to je dlouho. A já jsem se s Kunou potkal Co právě. právě... Co takový Kuna teď třeba? M, nevím, Kuna je na svobodě prostě, no, Kuna je na svobodě. Podstata věci, Karel, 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 Kopáč de facto usvědčil, usvědčil Ludvíka Černýho a Kuno tak dál. Karel Kopáč je takový zmetek, nebo byl takový zmetek, že vlastní sestru poslal do vězení na 10 let. A ona mu říká, Karle, proč to děláš? A on říká, jako, že ho to nezajímá. Jo, Karel Kopáč prostě pak opravdu, poslal dopis, ale tomu a, Černýmu. A pak poslal samozřejmě nejen dopis Černýmu, pozor, pak napsal dopis přes duchovního státnímu zastupitelství, že Černý nevraždil a tak dále. Tak to znáte, celý ten příběh znáte. Takže Karel Kopáč opravdu, když ho, když ho pan Doucha zatknul de facto, tak kdyby se Karel Kopáč zastřelil, bylo lepší. Teda, jo? A on místo toho, víte co, Karel Kopáč tři měsíce policie nebyla schopná dokázat od lidským vrahům nic Potom na Karla Kopáče nasadili, nasadili sličnou vyšetřovatelku a Karel Kopáč jí řekl všechno a, a vymýšlel si, a vymýšlel si, a říkali hrozný věci, no a pak se radši oběsil, no. že jo, protože to neunes. jako kuři se oběsil. Kuřimi se oběsil, přesně. Doufám, přesně. že si, pane Kajinku, nemyslíte, že Ludvík Černý nevraždil? No, to není, jestli si myslím, nebo nemyslím. Tam jde o to… Tam jde o to, že ty svědectví jsou fakt jako záhadný. Jestli Ludvík Černý vraždil nebo nevraždil, to já netuším. Že jo? To já, já, já nevím, já jsem je neznal předtím, nevím, jak to tam bylo, ale viděl jsem opravdu spisy, viděl jsem, viděl jsem všechny výpovědi a všechno jsem měl možnost si to přečíst. Je to tam zvláštní. Jako Mám na vás dotaz, se tady ptá Ivo Bauer, na co jste ve svém životě nejvíce pišný a čeho od srdce litujete. A to se tady v různých podobách opakuje několikrát. Um, nedá se říct, na co jsem nejvíce pišný. To, to by bylo na takovou debatu, bych řekl, na to nemáme čas. A čeho lituju, to taky, víte co, ono je to složitý. Um, většinou, když lidi řeknou, ne, nelituju ničeho, co jsem kdysi udělal, tak to myslím je hloupost. Jo. Jsou věci, které člověk lituje. Já samozřejmě lituju toho, že jsem strávil tolik času ve vězení, protože to je ztracený čas, nesmyslný čas. Tak toho samozřejmě lituju. Toho lituju. No, vy nelitujete víc toho, že jste páchal trestnou činnost? No, víte co? Já jsem páchal Prosím trestnou vás, činnost. tak, já aspoň vím, tady, aby aspoň, vás... aspoň v mým pořadu. <laughs> já jsem se totiž, aby jsme si rozuměli, já jsem se za to, že jsem páchal trestnou činnost, takže dobře. Jo, tak byl jsem zloděj, ano, no. ale je to před více jak 30 lety a znova opakuju, v té době, když jsem to dělal, tak mi to bavilo, líbilo se mi to. Já vím, že se to nesmí říkat, všem tady říkám znova, nekraďte, ne, je to zakázané, nemá se to a tak dál. Ale potkávám mraky lidí, když řeknu, kdybych uměl otevřít trezor jako vy, rád bych to dělal. Já jsem říkal, jo, a já už to nedělám, vidíte. Ale vy jo? neumíte otvírat no. žádný trezor? Ne, já nic už neumím, vůbec ne, to všechno bylo, to není no, pravda. Počkajte, vy jste trezor neuměl, ne, vy jste já, speciální disciplína, já vy jste jsem měl nic, zámky. Ne, já jsem neotevřel nikdy nic, jako. já jsem nikdy nic neotevřel, to jsou takové povídačky všechno jenom. Takže znova říkám. Trezor. tak když pan mě Kajd, to... aby bylo jasné. No. <laughs> Mně říkal jeden zasvěcený člověk, že vy jste no. byl dobrý na zámky, no. že jste se uměl dostat do bytu, ale trezor, no. že jste neotevřel ani jeden že to už je na to potřeba velký ofištro. Tak to, to, byl asi někdo, kdo byl fakt chytrý, kdo vám řekl hodně zasvěcený věci. Ale ten trezor taky Cítím má zámky. Dělony. Musíte cítit správně, protože trezory jsou taky zámky. Většinou, že? Většinou jsou taky no, zámky. ale mazaný zámky, složitý. Ano, a to je různý. Dneska, dneska si otevřete internet a podívejte se, tam máte návod úplně na všechno. Tenkrát to bylo jinak. Tenkrát to bylo jinak. Tenkrát se pracovalo jiným způsobem úplně. Takže vy byste uměl otevřít i trezor. Já neumím nic, pane Ksabry, já nic ne, nedělám no, to. Tak Dobře, tak no. a no, no, a takže na co jste pišný? Teda ještě vezmeme z té druhé strany. Litujete trestné činnosti? A samozřejmě, bych, samozřejmě, tak. všem jsem se omluvil, dneska toho lituji, ale tenkrát jsem toho nelitoval. A co jste jo, pišný. Takhle to je. A pišný nejsem na nic, já nejsem pišný člověk. ne tak něco, co třeba jako ne. si říkáte, toto se mě v životě povedlo. No tak. Třeba se mi povedlo té Zmírova, co se nikomu nepovedlo, že? Hm. A to víte, že skoro tady bych to schválil? Tu, jako na to <laughs> I, I policisté, kteří se mnou potom mluvili, no, tak že... říkali, pane Kájínko, víte co, vy už nemusíte v týhle zemi nic dokazovat. To, co jste dokázal utěkem Zmírova, to už nikdo opakovat nebude. Před váma je pravda, občas se objeví takový hlasy, v roce 76 nebo tak nějak Zmírova byl útěk tří lidí, ale... To víte, co, to se s tím nedá srovnávat. S mým útěkem se to nedá srovnávat, protože tito lidé nemuseli překonávat všechno to, co já. To nebyli nejhlídanější lidi v zemi. To byli prostě normální vězni, kteří se tam dostali k těm hradbám, se tam dostali normálně v rámci toho, že se pohybovali po tom vězení. Oni se tam dostali, no a rozhodli se je přelíst. No, a když je vzali tak na ně stříleli, že jo. Pane Kajinku, setkal jste se někdy s člověkem, který se jmenuje Teď nevím, jestli křesním jménem Zdeněk, lovím v paměti, každopádně příjmení Vocásek. Ano, Zdeněka Vocáska znám osobně. Je to chytrý, mazaný? Člověk? Ne, Zdeněk Vocásek má IQ asi 77 nebo 80, tak nějak. Zdeněk Vocásek není chytrý, mazaný. Není, on ne, to... rozhodně není. A myslíte, že se dostane ven takovýhle člověk? Je to podle mě nejdéle sedící člověk v této zemi. On sedí od roku 87. To znamená už 32 let. Bude to v listopadu, myslím, 32 let v listopadu Myslím. 89, teď to tady střílím hrozně z hlavy, no. měl být vykonaný trest smrti Zdeňka prosinci. Zlásky. V, roz, v listopadu 1989, budu vás opravovat, Dějde. protože v listopadu 1989 bylo 17. listopadu ano. a teprve až když přišel v momentě pan Václav Havel, tak ten tu popravu zastavil. Takže kdyby to bylo v listopadu, tak by Václav byl popraven. Dobře, tak v prosinci Havel mu to přehodil na doživotí. Ne, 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 ne. Havel mu zrušil, zastavil popravu Havel. Tam je taková zvláštnost, veliká zvláštnost, kdy mu to nemohl přehodit na doživotí, protože doživotí neexistovalo. To novináři strašně rádi tohleto jako mystifikují veřejnost, protože tak to prostě nemůže být. Protože trest smrti Havel zastavil, ale Vocáskovi ho zrušil a nemohl dostat do životí, protože když se podíváte zpětně, tak do životí bylo uzákoněno až 1. 7. roku 90. Tam je takový vákum 6 měsíců, kdy lidi, kteří páchali trestnou činnost těch 6 měsíců, jako je například Josef Kot, vůbec nesměli dostat do životí, protože oni páchali tu trestnou četnu, řekněme v květnu, kot, a, kutílek. kot Kutílek, a oni vlastně dostali do životí v rozporu se zákonem. Jako jo. A vocásek, ten dostal rozsudek, dostal papír na 25-letej trest. A on měl mít 25 let a najednou pak přišli bachaři a řekli mu, že má do životí. A on měl opravdu rozhodnutí soudu na 25. A on byl tak hloupý, že ho vzal, poslal ho tomu soudu a říká, ne, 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 já tady mám 25 let, no a ten dokument se ztratil, a částek má dneska do životí. Jo. Pane Kajinku, místo aby diváci ubývali, tak neustále přibývají. Normálně mě to nemrzí, vás to mrzí. Řek, ne, vůbec ne, naopak, ale jen na rovinu řekněte, já už musím jít. Já nemusím jít, klidně vám odpovím, jestli něco potřebujete. Jako jestli mě ještě, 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 ale můžeme odpovědět. Já mám, Poradní tým říká, že ano, tak já si je se ještě na dva lidi, kteří mě zajímají, o kterých nic nevím a vy jste je možná potkal. Povídejte. První se jmenuje Bayer. Ladislav Bayer zavraždil, on pozor, on, on byl dvakrát ve vězení za On měl nejdřív, myslím, pokus vraždy jako mladý kluk, seděl na mírově, tam dělal něco v kuchyni, pak se dostal domů, tam se zamiloval do své sestřenice, ta ho nechtěla, tak ji zavraždil dceru. Neteř svoj, jakoby. Ano. Nějakou... No, no, no a ne, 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 to byla jeho, to byla jeho sestřenice. No tak tež, Sestřenice no, měla jas. dceru a ty sestřenici, jo, jo, protože jo, jo. sestřenice ho nechtěla, by tak jí zabil dceru. Byla no. to příbuzná. On Z, pak strčili, strčili do mrazáku a tak. No, hrozný. do ledničky. No, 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 no. No, a setkal jste se s nimi? Kde? Ano, mnohokrát, mnohokrát. A je to zrůda? Zrůda, no. Víte co? To je jako zrůda. Samozřejmě, že z normálního pohledu je to zrůda, no. ale tam je zvláštní věc taková, že on měl rakovinu a dokonce lékaři z pankrátské nemocnice požádali tenkrát, myslím, že ještě Havla, jestli se nepletu, Myslím, že Havla. Myslím, že Havla. Pozádali, aby mu udělal milost, že za tři měsíce zemře a on žil, pořád žil strašně dlouho a on kouřil a měl rakovinu, měl rakovinu plic a rakovinu varlat. A ono se stalo u něj to, to co prostě jo, hodný lidi umírají a takovýhle člověk neumíral, ono se mu ta rakovina zapouzřila, vlastně nešířila se a on žil strašných let. Já nevím, jestli, že, jestli žije do dneška nebo ne, ale když já jsem odjížděl z Mírova, tak byl na naživu, pořád tam byl. Mhm. No. A ještě mě zajímá jeden člověk. Představte si, že v roce 2000 Dva, uh, jsem vysílal na frekvenci 1 každý pátek a sobotu večer. Když si tam, uh, nějak v té době, tam přišel pár na, na, na recepci chlapec, mladý, který se chtěl podívat, jak vypadá rádio. A protože nám šefové říkali, když někdo přijde a tím to ukažte, tak tento člověk se jmenoval Jaroslav Hejna. Říká vám to něco? Ano, říká, no. Potom jsem o něm už četl novinách. Hmm. A pak mi psal dopis, když věděl, že jsem byl zavámaná ve Valdicích, to bylo, myslím, nebo kde. Co to je za člověka, prosím vás? Je to dvojnásobný vrah nebo třinásobný vrah? je to vrak? zmetek, který vraždil blízký lidi, kteří byli kolem mě, že úplně pro nesmyslný peníze, za směšné částky. A setkal jste se s ním? Setkal, ano, ve Valdicích, ve Valdicích jsem se s ním setkal. On, on je jako... to zmetek, jo? Takový drobný kluk, takovej drobnej no, kluk, prejličky. nenápadnej, nenápadnej drobný kluk, jeho maminka mě hrozně neměla ráda, nevěděl jsem nikdy proč, hrozně pomlouvala, asi protože jsem si dovolil říct Osinkovi, že je zmetek, no. možná proto. A jasný je to, že, že no, no, co chcete, když se někdo tváří, že je váš kamarád a zabije vás pro pár korun, no, tak co si mám o ně myslet, no? Rozumím. A ještě mě zajímá teda poslední, a pak už s těma jménama nebudu uh, otravovat, Zelenku, Heparinovýho jste zažil? Ne. Zelenku Heparinový, ten, ten přišel do Valdic a toho já jsem neviděl nikdy. Nikdy jsem s ním nemluvil. Co se o něm vypráví? Vypráví se o něm, že je to největší slaboch, pořád brečí, zbabělec a tak dál. Ale a že samozřejmě tam je zvláštní věc u Zelenky, že zase víte co, u Zelenky je strašně zvláštní to, že on neměl být odsouzený. Jo? Já vím, že to je hrozný, že to řeknu, ale existují tam třeba u jeho, v jeho procese byl, přišel doktor, který řekl, pokud Zelenka někomu aplikoval heparin, a říkáte vy tady to množství, který ano, tak to nebylo schopný nikoho zabít. Já osobně tady před váma si ten heparin píchnu a nic se mi nestane. Jo, takovýhle prostě věci, tam jsou u toho zelenky strašně zvláštní věci. A dokonce si myslím, že kdyby ten jeho tatínek se nevzdával, takže by zelenka mohl docílit obnovy řízení na podkladě právě kvalitních znaleckých posudků. Ale e, znova opakuju, zelenka je bohužel strašný slaboch a, a takový ubožák. Takhle se to říká. Jo? Já jsem ho v životě neviděl, jenom tady opakuju, co jsem slyšel. Jak pan Kajinek snášel samotu, neměl někdy deprese, panickou úzkost a podobně, díky za upřímnou, tady píše odpověď. Upřímná odpověď. Je třeba si uvědomit, že ve vězení největší trest, který se vám může stát, když nakopnete bachaře do zadku, nebo u vás najdou mobil, nebo nějaký drogy a tak dál, tak největší trest, který můžete dostat, je 20 dnů samovazby. To znamená, strčí vás na celu, kde jste sami. A e, vemte si, že já jsem na samotce strávil přes 20 let. A teď samozřejmě samota je otázka. Třeba když se bavíme, zrovna jsme mluvili před chvilinkou o Mirkovi Kombercovi, tak Mire Komberc mi vždycky říkal, já to nechápu, já kdybych byl dva dny sám na celu, tak se zblázním. A ty jako vždycky říká, já před tebou smekám, ty seš tady prostě to neuvěřitelný. A je to různý, že jo? Ono je to otázka, jestli je e, dobrý být v celé, kde je třeba 18 lidí najednou, anebo být sám. No. Ale mm, Každý jsme nějaký, někdo jsme silnější, někdo slabší, někdo je stádový typ, potřebuje mít kolem sebe lidi, přestože jsou to zmetci, ale hlavně, že to jsou lidi. No. Každý to máme jinak. Já jsem to samozřejmě snášel, takže jsem to přežil. Myslím si, že docela i se zdravým rozumem, ale zažil jsem několik lidí, kteří se zabili. Kdo je to Jan Mikeš? Názor na pana Jana Mikeše? Znal jste ho? Se Jana Mikeše neznám, ale je to policista bejvalej, který je odsouzený dvakrát na sedm let. Let. Je to policista ze západu Českého kraje. Dokonce jeden čas se uvažovalo o tom, že by mohl být vrahem on. A on vytuneloval společnost zvonek, jestli se nepletu. A pak byl odsouzen jednou na sedm let. Je, je, nevz, je nezvěstný už mnoho let. Říká se, že policie po něm nepátrá, možná pátrá. Potkal jsem se nedávno s nějakými policisty, kterým říkali, že teda ho hledají. A mi prostě zmizel s nějakými pár milionů mm -hmm. já nevím. Dobře. Ještě tady e, přečtu rád jednu věc, pan Ivo Bauer píše, a teď to nečtu kvůli sobě, ale kvůli kolegům. E, lidi, dejte Xaverovi like a odběr, taková to show nemá období, podpořte jeho tvorbu a jeho týmu. No, e, já to říkám kvůli tomu, že já tady nejsem vůbec důležitý, ale díky kolegům to tady je, díky Kupovi Bohdanovi. díky mně, díky mně. A díky našim hostům, jako je pan Kajinek a spousta jiný, protože mám nějak, je to, nevím, čím to je, ale zatím všichni, všichni koho jsem pozval, tak přišli. Tak to je fajn. Tak to jenom, tak to, díky za pochvalu, pane Ivo Bauer, to je dobrý. Tak tady se někdo ptal, když by se ukázalo nakonec, že jste nevinný, jaký budete požadovat očkodnění? To není tak jednoduché, myslím, že takhle to říct nedá. Nejdřív by muselo padnout rozhodnutí, že jsem v tom vězení být neměl a pak by se řešily teprve náhrady. A problém je, že v této zemi si svobody nikdo neváží, tady se bude svoboda jako něco automatického, nikoho, nikoho v celku jako netankuje, to jestli někdo odsouzený, neodsouzený, prostě svoboda zde nemá žádn, žádnou váhu. Takže o tomhle bych se bavil v momentě, v momentě kdyby došlo k, teda k tomu rozhodnutí. Ale jenom řeknu, že je takový poslední takový bonmot, takovej, bylo mi řečeno kdysi, že nemůžu být propuštěný z vězení, protože bych musel dostat příliš peněz. Já jsem řekl, že žádný peníze nechci, že to podepíšu, že, že se k tomu zavážu, že nebudu chtít peníze, že mi jde o tu svobodu. Startujeme posledních 10 minut. Dobře, tak, pane Kajinku, ještě řekněte, říká se, že lidi, kteří projdou vězením, a čím víc tam jsou dlouho díl, tak tím víc to platí, se nemůžou dívat na filmy z vězení, z prostředí. Mm, já myslím, že to není pravda. Není vůbec. to pravda? Ne, není to pravda. Já se moc nedívám, protože jsem zažil prostě vlastně jiné věci, ale myslím, že to není pravda tohle. No, tak možná to na každého působí jinak. No. Samozřejmě, tak víte, co ve vědění... Věznic... Viděl jsem film Skála třeba? Samozřejmě, viděl jsem Skála. A to nejúži... jako ví, nejúžasnější u těch věznic z Showshank, jako nejúžasnější film. A to bys ale já... nedal. Já bych nedal nic, pane Xaver. Jo, už to, byla, jasný, víte, jasný, to, to, byl někdo jiný, kdo utíkal z Mírova, to jsem jasný, ani nebyl jasný. já. Jasně, No, tak jdeme dál. Mrázku v archiv, jen legenda, víte o něm něco? Netuším, netuším vůbec. Jako vím, co se o tom všechno říká, znám nějaký lidi a tak dál, ale a i kdyby, tak co jako dneska s archivem? Co dneska? Než položím tady tu další otázku, pane Kajinku, jo, tak když už jednou dostanete milost od prezidenta, tak následující prezident to změnit nemůže. Víte to? To nemůže změnit nikdo. No, už. tak já to, tak, to je taky varování, protože tady se pan Josef ptá, pane Kajinku, umíte si představit Xavere jako prezidenta? No, jestli myslíte prezidenta novinářů třeba? No? Ne, prezidenta republiky. Já vím, co si myslíte. Žižmaria. Ne, vy, vy mě nemůžete zapomenout, že jsem vám na rovinu řekl, vy že jste já jste mi vám... milost nedal, pane Xavere, takže ne, je mi líto. Já jako. jsem řekl, já bych vám milost nedal, ale to pravda. No, tak no. to pak je těžký, co byste ode mě pak chtěl, že jo? Takže no. mě hlas nedáte, dobře... Uh... Tak i když mohu mít proti Kajinkovi řadu výhrad, tady píše Petra. Jeho život a příběh je prostě zajímavý. A že dě, děkuji za skvělý rozhovor. Jak došlo k filmu? Musel vás přemlouvat? Hmm, k filmu došlo tak, že mě oslovili. Petriákl. Mě... řekl, že jo. Ne, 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 vůbec ne, vůbec ne, Oni mě oslovili, že by měli ten zájem, já jsem říkal, dobře, domluvte si ve věznici, ať za mnou přijdete a promluvíme si o tom. Takže za mnou přijel tenkrát jako uh, Petr Jákl starší, taťulda a s ním přijela dcera. S ním přijela dcera. A tak jsme se tam o tom bavili, rozebírali jsme to, co a jak. A bylo to několikrát, jsme se společně takhle jsme se to rozebírali, proč, záč, jak. Takovýmhle způsobem to vzniklo. No a není třeba na obzoru nějaký remake toho, že byste hrál sám sebe? No, víte, ono už tenkrát to bylo o tom, že vlastně původně, původně měl Kajinka točit Filip Renč. Ten to měl to jít úplně původně. Ten dokonce, dokonce Filip Renč za mnou byl ve Valdicích a už jsme to spolu rozebírali. A tenkrát to bylo o tom, že Filip Renč právě říká, že jeho cílem by bylo, aby hrál já sebe. On říká, to by byla jako bomba, že, on říká, jako, že bych hrál sám sebe. Já jsem říkal, nejsem herec, a on říká, jako v klidu, to my bychom ti pomohli, poradili a tak. Hrál by sám sebe. A v té době to vypadalo, v té době to vypadalo, že by mě jako, ta justice mohla konečně pustit, vypadalo to na obnovu řízení, že by to mělo být a tak dál. A dneska je to o tom, že Petr Jákl, Petr Jákl natočil Žižku, věnuje se Žižkovi, teď maximálně, že jo, teď jo, tak a, a byla tam nějaký, nějaký dohody a co bude nebo nebude, to je otázka, no, jako, když jsem přišel z vězení, tak se mnou jako komunikovali, jako z rodiny Jáklu všichni, tak jsme to tak jako probírali a tam bylo to, že Petr říkal, říká, hele, když je tady možnost, že američani by měli zájem a tak dál, ale prostě on to všechno směřoval na toho Žižku. Mm -hmm. Mimochodem, ten pán, co hrál vás, hrál výborně. Teda setkal jste se s ním? S Kostěm jsem se setkal, byl za mnou na mí, ne, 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 v Karviné, v Karviné, byl za mnou v Karviné, tenkrát i s Táňou Wilhelmovou, byl tam, byl tam Petr Jákos, tam byl starší, byl tam prostě víc lidí, nějaký lidi ze štábu a tam jsme spolu hovořili. A na mě teda kost, Kostěl někoho zapůsobil úžasně, strašně charismatický, prostě vstřícný. Takhle jsme proti sobě seděli, on jako jsme se tam jako přes, a byl to třeba přes že jo, pořád mezi náma že jo, prostě hrozný ob, ochrany, prostě abych je nezabil asi, nebo já nevím co. Prostě hrozný, hrozný. Ale přesto, přesto to bylo naprosto úžasné setkání. On tam říká, že si to prostudoval celý a, a že je přesvědčený, že jsem nevinný a že, že by jako udělal maximum pro to, abych se z toho vězení dostal. a bylo to úžasné setkání, V kontaktu nejste? Ne, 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 to ne. To ne. Porval jste se někdy ve vězení s někým? Jo, ale je to dávno. Je to dávno. Posledik, jako poslední no, dobou, vy už jste byl takový klidný. No, ne, ne, tak já jsem neměl důvod ani v celku. Ako na mě nikdo neutočil nikde, to ne. Tohle to, leto, co říkám, to bylo hodně dávno, když jsem byl mladší, tam kvůli kouření, kuli kouření, a, a, a pak kvůli kuli takovým těm homosexuálním akcím co tam dělali lidi, kterým jsem vysvětloval, ať to nedělají, když tam jsem já. No já říkám, dělejte si, co chcete, já nemám nic proti tomu, to je vaše věc. Jo, každý ať si dělá, co chce, ale ne, když ležíte na jedné postele, na druhé postele, tam jako dělejte tyhle ty věci. Ale že? Že jste byl sám, na co? Mluvím o, o totalitě. Jo, u, ještě... Mluvím o totalitě, říkám, že to, jo, je dávno. Jo. říkám že to je dávno. To je, kdybyste se podíval na dokument já kajínek, tak byste to tam viděl. Pane já stavere. jsem ho viděl a zkritizoval jsem vám ho. Jo, v pořádku, já vím, jsme se o tom bavili, takže ale to... takže kdybyste to viděl, tak byste viděl právě tu dvačku, která tam je natočená taky. Jo, Mimo jiné. tak já se na ní podívám ještě jednou. Teď... Už to pomalu směřu ke konci. Tady se někdo ptal na Antonina Vlasáka, což je jiný Vlasák než ten Martin. Ano, ano. Martin byl Vlasák? Martin Vlasák, to je ten synek toho, toho bakáře, no. co, co měl s váma. Co měl utýct a, a jak říkal Ludvík Černý, Jirko už dív, on se posral, sedí na dásku. Zatímco Antonín Vlasák je ten, kdo si měl objednat tu vraždu. No, nebo ty vraždy. A tohle je hrozně důležitá věc. Je vzláštní, když opravdu hloupí novináři, promiňte, já musím dát někdy zapravdu panu Zemanovi, i když mi za to teď budou všichni nenávidět proti Zemanovci a tak dál. A když pan Zeman něco řekne o něk novinářích nehezkýho, jim se to nelíbí. Ale jestliže novinář dneska tvrdí, že já jsem nájemný vrah, no tak je to hlupák protože nikdo nebyl za najmutí odsouzený. Antonín Vlasák byl sice obviněn, ale uznán nevinným, chápete to? To byl ten podnikatel. Antonín Vlasák byl podnikatel, kterého vydíral eh, pan Janda, Janda, Štefan Janda s těma pokošema. A Antonín Vlasák, jako, totiž to bylo tak úsměvný, oni jako, to bylo tak, že, že si mě měl najmout za 100 tisíc, to vymyslela plzeňská policie. Jenomže potom zjistili, jak to se mnou vlastně je, že 100 tisíc jako, nejsou peníze, které by mohly být vůbec zajímavé. Jo, tam je strašně smutný, že některý novinář, jako, fakt taky hloupý asi, řekne, no, že když ne za 100, tak za 300. A 300 by možná mohlo být už pro pana Kajinka zajímavých. Hodně hloupý, hodně hloupá řeč a já to nebudu ani komentovat, kdo, protože mi to přijde fakt jako smutný smutný, když někdo se tváří, že všemu rozumí a, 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 tady se tituluje kajinkolog a tak dál a říká takovýhle blbosti. Takže, takže najmutí nesmysl. Jo. A když pak už soud neviděl, jak to má udělat, tak si vymyslel, že řekl, no, on si, ho pan, on si ho pan Vlasák nenajmul na to, aby je zabil. Protože už viděli, že to je kravina. Tak řekli, on si ho najmul na to, aby je zastrašil. A pan Kajínek, on se chtěl prezentovat jako nájemný vrah, tak je z vlastní bule postřílel. Rozumě, to je prostě naprosto neuvěřitelné. Když slyšíte takovéhle argumenty, tak si říkáte, to je právě to, o čem jste před chvílí mluvil, že ty soudci někdy fakt jako dokážou vymyslet neskutečné věci, jako, jo, naprosto neskutečný. Aby jim to zapadalo do jejich linie, do toho, co si vymysleli, do toho, co si dopředu naplánovali, že udělají, tak dokážou argumentovat tímhle způsobem. Jo. Hmm. Fakt hrozně. No, eh, musíme končit. Já nemusím, pane Kcelé, vy musíte. Vy musíte, vy Ne, na mě to nesládějte, na mě podívejte, to Podívejte, co tady lidi píšou a já jsem tady, vy jste tady s doprovodem a nechci být otravný. Ne, já, já to, že my musíme vyvenčit ale, ale... Jestli chcete se povídat, můžeme ještě, ale podívejte, co píšou. Škoda, že končí, ještě vydržte, ještě povídejte, jste mediálně zdatní a tak dále. Ale já navrhuju kompromis, že bychom to teď už směřuje do finále a že zase někdy, až budete mít cestu, bychom měli druhý díl, protože těch dotazů je ještě tady strašná spousta. Tak až někdy, ještě pojedete do Prahy někdy, ne? Já Prahu miluju samozřejmě, Karlův most, je moje srdcová záležitost a starý město a tak, dá, tak dále, tak takže já někdy ještě do Prahy pojedu. Malou tak, ohradu. Tak má velká ohrada, když jsme... Uh, Velkou ohradu. <laughs> Pane Ksavere, vy myslíte na to prezidentování a takhle to dopadá? No, no jasně, to... už <laughs> já jsem, já jsem myšlenka možná na hradě. Vy jste na hradě, jste myšlenkama ne? na hradě. Takže jsem pro, ať se domluvíme a nějak to naplánujeme, chtělo by to nějaký prostor, že aby jsme se domluvili, protože vidíte sám, že hodina tady, pokud diváci no, mají zájem, tak, to, tak mi to prostě nemůžeme zvládnout. Ale že jsem vám do toho, pokud to šlo, Vůbec neskáká. No, a nevím, no, ale dobře. No, máte no nej, ale kdybyste chtěl, příště já tady jako vás klidně posadím, tady si budete povídat s lidmi, to můžete tak. Ne, ale ne říkal jsem si, že... Tak by vás nezvolili, byste tady nebyl vidět najednou a řekli no, by tak, kam se ztratil. No, oni mě zvolej, pane Kají. No, oni mě zvolej, i když mi nedáte hlas, ale víc... No to ale je... abyste pak nekandidoval proti mě nakonec, to, to nevím, jak by to dopadlo s váma. Ne? To vám řeknu přesně. Neříkejte to, budete za hlupáka. Byste pro... na krásným třetím místě, jasně, jasně. Třetí vy, druhý Jaromír Soukup a první... Pamatujete si, pamatujete si když, když byla volba v roce kolik, 2000, 2002, nebo tak nějak, myslím, byla volba prezidenta, tak televize Nová si dala takhle do televize, že jo, seznámek, typujte prezidenta, typujte, koho byste dali. Tak tam dali pana Železního, Karla Gota a dali tam pana Grosse a tak dál, tak dál. A mimo jiné Miloše Zemana, mimo jiné pana Klauze. A pak najednou tam někdo srčil Jiřího Kajínka. A ten Jiří Kajín takhle stoupal, pořád stoupal, stoupal. A když byl na třetím místě a před mnou byl už jenom Klaus a Zeman a pak už byl Kajínek, tak to televize nová zrušila. No. Tak si to taky najděte, takhle to je jednoduché. ale tím to... samozřejmě nic neříkám, tím já nic neříkám, já si s to dělám legraci samozřejmě, jo, trošku s nadhledem to bereme. Ne, vy nemůžete kandidovat, tak. protože jste v podmínce. To s tím nemá nic společného. No, já si bojím, <laughs> že to tam bude muset Musi něco t... takového, já to Musi... ještě zařídím, to je poslanecká sněmovna, pozor, to je poslanecká sněmovna, víte. Tam. Už má, vy už, to máte, vy to takhle <laughs> no, daleko v tom? No, já už, něk, už za mnou chodí mnoho lidí, kteří mě jako nabádají a že bych chtěli a, a, že bych měl a tak. Já si s to dělám srandu. A můžu vám říct, že když jsem byl v Plzni, natáčel jsem dokument e, já Kajínek, <hým> tak tam je docela jako takový známý lidi, který taky asi znáte, tak mi říkali, proč nekandidujete na prezidenta. Já říkám, no protože prezidentem bude pan Zeman a to jako nejde. To by bylo neslušné, nemorální, nemravné. On mě propustil z tak já přece nemůžu kandidovat. A ti lidé říkali, a víte co? My bychom vám ukázali, že my vám tady seženeme za jeden víkend 50 tisíc hlasů. A jsem se smál a tak byla taková legrace, že? A často dostávám, když takhle jdu na nějakou besedu, tak si na to lidi vždycky ptají, proč ne a říkám, protože samozřejmě to tak nejde, ale... ale jenom tím si říct, že, že, se s tím setkávám docela často. No? A já myslím, že do sněmovny byste mohl kandidovat. Hmm, když máte podmínku? Za TOP 09. <laughs> za to, no ta už tam, ne, ta už tam neprojde teď. Jo, ne? vlastně neprojde, tak, <laughs> tak, tak, pak už nevím. Tak to jste teda hodnej, to Jiří, jste, hodný. hodnej. Pane Jiří Kajínku, díky za to, že jste přišel, protože já si toho vážím o to víc, že... Tady, ne... tady máte nabídku, že vám přinesou večeři, když budeme do rána. Tady čtu zrovna. Donesu vám večeři. bez večeře, já tady mám ty bombóny od vás. Jo, vlastně, vy máte bombóny. Takže vy jste o mě vydržel. O mě vy jste vůbec vý... nejde. Teď jsem si ještě tady dal kafe, takže já budu stejně do čtyř zůru, jo. Ale vím, že vás čeká dlouhá cesta, navíc ještě. Ano, jedeme za... do ani dobena. to není v tom, že chci kouřit vůbec, ne. Já totiž přestávám, takže. Ksaver skoro nekouří. Skoro no. nekouří, takže kouřím. tak. Ale aby jsme taky měli něco na příště. Já, já, to dořeknu, ono je to totiž, je neděle večer a o to víc si vážím toho, že si někdo udělá čas a přijde sem, ať je to kdokoliv pozu. Minulý týden tady byl Janek Rubeš, podívejte se na video, Babiš tady byl, já nevím, kdo všechno. Přátelé, díky za to, že jste nás sledovali, vám pane Jiří, díky za to, že jste přijel. A rovnou říkám, že se těším na příště. Já se taky budu těšit, ale nesmíte mě zlobit s tím prezidentem, to, to není hezky. A co jsem udělal s prezidentem? No, no, pořád, dělám si legraci. On někde, můj, vtip, jako můj, můj humor někdo nechápe vůbec, jo? ale já jsem samozřejmě trošku ovlivněný tím strašným prostředím, kde jsem byl, kde ty vtipy se dělají takový všelijaký. Já tak, vím, jo. já vím, já jsem to tam viděl. Někdy to ještě rozebereme, já jenom v hlavě mám ještě asi 30 dotazů, který už tam mám hrozně dlouho. Mějte se krásně, přeji hezký večer, pěkný zbytek Tak Taky vám přeju to samý úplně. Takhle se to dělá. Takhle ne. ne? Já takhle. takhle. A oni mi vždycky takhle a za ruku. Co víte? Co to jsou jako velký chlapy. To jsou ty velké chlapy. A, a my věz... jsme menší chlapy, tak. Já takhle. jsem ve vězení viděl, že dělá to. Jo, ruku. to se dělá, jo, to se taky dělá. To já taky nedělám. A, já si a normálně to podávám dala? ruku. Netuším, netuším. Mějte se hezky, a děkuju. Vy taky, mějte se pěkně, všechny vás zdravím. Tak, přátelé, vám díky za pozornost. Bylo to s váma příjemný, jako vždycky. Díky, že vás je tady tolik. Pokud se díváte ze záznamu nebo ještě teď jste tady živě, tak budeme rádi, když zaprvé toto video někam nazdílíte, ať má co největší sledovanost, když už se s tím tady dřeme, nezapomeňte si dát odběr nebo like, pokud se vám to líbilo, jsme za to rádi, je to taky jediný honorář za to, že Mějte se skvěle v týdnu nějaký video, v pátek tady budu sám na streamu a neděle bude s hostem. Krásné velikonoce a dobrou noc. Dobrou noc, mějte se hezky.